Dobrý večer, já vás všechny vítám, mě se knihy pustí na Torlicí. Trošičku mimo náš plán přednášek, víte, že pravidelně přednášky děláme ve středu, ale po dlouhé době se nám podařilo sehnat hlavní protagonistku knihy Krvavé jahody od pana Kupky, který jste naši čtenáři, tak tu knížku tady dlouhodobě máme ve fondu. Je to paní Věra Sosnarová, která byla tak hodná. Přijela do Ústí a byla tak ochotná, že od 10 hodin už besedovala se, nebo vyprávěla svůj spíš životní příběh studentům gymnázia a ještě se nám podařilo s ní domluvit, že se uvolila, že večer teda ještě bude přednášku pro vás. Takže jsem si to moc považuju. Paní Sosnarová, předávám vám slovo. Jenom ještě pak řeknu, prosím vás, je tady knížka Krvavé jahody, kterou my máme ve fondu, ale přivezli ji s sebou, takže když byste si pak na konci chtěli třeba tu knížku, stojí 250 Kč, přes pane, že byste si ji koupit, po případě si ji nechat podepsat, tak ta možnost na konci bude. Takže už vás nebudu ničím vyrušovat, předávám vám slovo a vám přeji. Asi budu sedět. Dobrý večer, pozdravím vám, dobrý večer. Jsem Moravačka, přijela jsem od Brna za váma, jsem to kosiček, je to za humnama, jak se říká. Narodila jsem se 1931, 5.5. minulý týden jsem měla 86 roků. Můj otec byl československý legionář. Za první světové války šel pomáhat carovi, jak si car pozval těch českých vojáků, důstojníků. A byl tam v Rusku. A byly dvě armády. Byla bolševická, Stalinova, a byla carová. A Češi šli všechny za cara. Moja matka byla ruská. Byla zdravotní sestra vojenská. Taky v té armádě za cara šla. Kdo šel za cara, když jich bolševici už tlačili, vyhrávali to, tak celé rodiny likvidovali. Matci celou rodinu vyvraždili. Nahnali jich do chalupy. Otca, matku, bratra Dimitry, byl taky ředitel školy, všechny polili baráka, zapálili, živě upálili. Matka říká, já jsem ho tam zdrhla, byla ráda, že ho tam utekla. Kdyby neutekli pár těch děvčat, co bylo v té armádě u toho cara, tak ho tam utekli. Ty Češi se na nich ženili, potom utíkali na přes Dálný východ, přes Čínu, přes Ameriku a do republiky. 1920 přijeli do Brna, do Prahy. A ty Češi už se na lodi ženili na těch rusačkách. Už přijeli některý ženaté. No, otec přijel s matkou v 20. roku do Brna, 21. roku se narodila první dcera, Tamara, moje nejstarší sestra. Já jsem se narodila v 31. Bylo mě 2 roky, otec matku opustil, rozvedl se, starší sestru si zebral. A on byl jak povolání architekt, no a měl bratra v Belgii, dost bohatého. No a matka říká, že dost taky zlata Češi dovezli legionáři, otec taky, že. A tak nás opustil, odjel a nechal mě s matkou a tu sestru si zebral. Měli jsme barák, teda otec tam koupili v tým Brně a on měl i rodiče tam v Brně, sestry tam měl. No a když odešel otec, potom sestry přišly tatínkovi a nám barák prodali. Mně bylo asi 3 roky a my jsme zůstali na ulici, jak se říká. Ale tatíček Masaryček postavil takovou kolonii pro ty chudobné lidé v Brně, v samém městě, v Husovicích a potom Brno Slatina. Asi 20 baráků bylo nastavené, co tatíček Masaryček nastavil. A my jsme byli na ulici, všechno nám vyháželi, barák nám zebrali a byli jsme na ulici. A šel listonoš, říká, paní Šimová, běžte do kolonie, tam je můj bratr, starosta, řekněte mu, on vám dá něco. Tak jsme tam přišli, poprosili ho, odevřel taky takovou velkou místnost, no ne takovou, no menší, nám dal prázdno takovou. No tak jsme se tam nastěhovali, tak jsme tam bydleli, to víte, matka, jak zdravotní sestra prácu nemohla najít v Brně nikde. Všady byly zdravotní sestry, řádové sestřičky na prácu. U úředníku třeba dělala týden, tenkrát to bylo v sobotu, byla výplata třeba 50 korun, nebo u sedláka. Já jsem začala chodit do první třídy. Bylo mě 6 roku. Potom maminka si našla přítela, nebo on si ho našel.
Já říkám, jste tady mladý muži. Není ten otec, který to dítě splodil, ale ten otec, který tomu dítěti tu lásku dal, ten kůštěk chleba. Takovýho jsem měla já, tatínka. Jenomže on s námi byl málo. Jeden rok dostal tuberu a umřel. A 14 dní po jeho pohřbu se narodila moja sestřička ještě, Nadička, která se mnou byla v tým Rusku. Jo, a tak jsme zůstali matka, já a ta Naďa. No tak bída byla, já do školy málo chodila, musela jsem chodit robit k Sedlákovi. Chodila jsem za pár jablošek, no u nás ta říká jabloška, víte, my tam pocházíme z Hany, já tak vyprávím po hanácky, však se nedivte mě, já tak vyprávím. A syn mě ráno povídá, ten Vašek můj, mámi, pro Boha tě prosím, nemluv to po hanácky, mluv po moravsky, však já říkám, vyprávím po moravsky, nevyprávím po americky, však jak mě narostla huba, tak tak vyprávím, já už jsem tak zvykla, víte, tak nic neporobím, už mě musíte takovou brát, jaká jsem. No a tak, a už jsem mu říkala, však já už se naučím po brněnsky, šalina jsem se naučila, a to ti stačí, já říkám. No a tak teda jsme tak žili, já jsem do školy málo chodila, chodila jsem k Sedlákovi robit. No, pan táta dal pár jablošek do hrnka sádlice, ale i trnky dal. No a tak jsme vařili tu česnečku, a to neříkala se česnečka, žebračenka. Ty chudobní lidé tomu říkali žebračenka, víte, na kopce se sušily ty kůrečky a potom se dala voda a česnek a sůl a uvařila se ta polévka, ta žebračenka, potom se ty kůrky do toho dávaly. To byla taková polévka. No a to víte, bída byla, no a nic se nedalo robit. Vánoce jsme nikdy neměli. A tak byli sousedi, ty měli 5 dětí, 4 holky a 1 kluka. A ten se mnou chodil do školy, víte, Zdeneček, a byl jak můj bratr. My jsme spolu chodili k Sedlákovi a chodili jsme každou sobotu 6 kilometrů, jsme utíkali do kostela, do těch Tužan, tam byl velký kostel a byl tam velice hodný, velebný pán. Po mši svaté, děcka, utíkajte do kuchyně, kuchtička vás nakrmí, a ještě vám domů výslužku dá. Víte, já taky jsem nebyla anděl, taky jsem byla mrchavá, nebojte se, taky jsem byla za ušima něco. Taky jsem byla mrchavá, taky jsem někdy něco provedla. No a tak jsme vždycky šli za velebným pánem, potom po mši svaté, až jsme se najedli, tak jsme šli za velebným pánem poděkovat a vždycky jsme mu ruku políbili. A víte, on mám vždycky tu korunku dal. A my jsme s celým štětem, a já vždycky zdený, pojď honem, ať nám velebný pán neuteču, a i ta korunka by nám utekla. Vidíte, jak jsme byli chytré, už jsme byli, už jsme honem za korunku utíkali. A tenkrát koruna byla, to víte. A do školy jsme chodili tak dost málo. A jedno mě paní učitelka potkala, já jsem husí hnala, už byl podzim, zima. A ona jde a říká, kam ty husí žereš, Věro, proč nejdeš do školy? A paní učitelko, nemáme doma chleba, nemáme nic. A pan táta dá jabloška, dá i chleba. A něco, maminka furt tu prácu nemůže najít, a tak musí mít Sedláku, nic se nedá robit. A ona, počkej, když ti umrznou ty nohy. A tak odevřela kabelku a dala mě 5 korun. A tak byla počta ve Slatině a vedle byl Baťa. A víte, Baťa vyráběl takové, však ty staré lidé znají o to, takové boty. Když jste se narodil, tak jste si koupil ty střevice od toho Bati. Až jste umřel, mohl jste si jich zebrat a i do truhly. Taková to byla kvalita, víte, to byly botičky. Ne jak ty si koupíte a za 2 dny už se vám rozpadnou. No, víte, teď už je ta jiná kvalita, čínská, víte. No a tak teda, tak to bylo. A když jsem šla a koupila jsem si u toho Batě ty plátěňáčky, a tak jsem paní učitelce hodně poděkovala. A tak jsem ty plátěňáčky, tu krabicu líbala. Jestli pak dneska mládež si to tak cení, co jim, jestli to tak líbají. A ty rodiče jim dávají všechno možnosti, život jim dali, starají se o nich, lásku jim dávají. Kdy ta mládež může ty rodiče líbat, a i ty starý rodiče děkovat jim, že jim tu lásku dávají, ten kuště chleba, přijdu ze školy, s učením mají doma všechno. A
já jsem to nikdy neměl. Přišli jsme, říkáme, maminko, máme hlad, já nic nemám. Běžte si vyprosit, nebo běžte k sedlákovi, takový jsme ten život měli. Vánoce jsme nikdy neměli, vždycky se navařili ty jabloška v šupkách, no jabloška, brambory, u nás se říká jabloška. A ta káva černá z té melty, a maminka tam vždycky dávali tu cigurku, a ta káva byla strašně hořká, my to nechtěli pít. No a mama říká, nechcete, nemáte nic, no takový to byli. Tak jsme si se sousedovým klukem, tím mým bratrem, jak jsme byli jak bratr ze sestrou, chodili po těch vesnicách za tím Brnem. Tam jsme až 15 kilometrů se chodili daleko, zpívali jsme před Vánocama, každému za dveře, někdo dal kůště chleba, někdo dal buchtičku, někdo aj polívečku dal, některý pan táta dala, i trničku, i jelétko. A já tak ty jelétka mám strašně ráda. Byli dobrý lidé a vůbec tady u nás v Československu jsou, ne v Česku, Československu, já to furt počítám, že jsme jedna rodina. Jsme lidé jedné rodiny, jak Slováci, tak Češi a Moraváci, jsme jedna rodina. Já to tak do smrti budu brát. No a tak teda jsme chodili po těch koledách, zpívali jsme všechno. No a tak jednou nám dal pan táta i trničku a jelétko a teď Zdenek mi říká, Věrko, mám hlad, co budeme jíst, já říkám, tak snídme to jelétko, ne? Tak jsme ho snědli a potom on za nějakou dobu říká, Věrko, a já mám zase hlad, budeme jíst to tvoje jelétko. A Zdenečku jsem ho snědla, vidíte, jaká jsem byla taky umrchává. A co já budu jet a já ti dám i trnicu a co doneseš sestře? Ona nemá zuby, nepotřebuje ještě jet. No a ve škole to bylo takové. No my jsme jak chudoba v té kolonii se dávali, museli sedět vzadu, víte? A ve škole byla jídelna po schodech tam do sklepa. Až se ty bohaté najedli, tak potom paní učitelka braví, jo, takže proto utíkajte do sklepa se najest, ještě tam je to, vám máte na zalézání. Víte, bylo to taková, jak se teď říká, ta kriminace, nebo eskriminace, já ani nevím, jak se to vypráví. Ale my jsme byli rádi, že jsme se najedli, a i když jsme to zalézávali, nám to nevadilo. My jsme říkali, pán mu zaplať a jít za to. No a tak teda, a ty sedlácky děti, naši hospodáře, pan táty, on měl jedinýho syna. On byl takové chudé, ten Toníček, takové byl. Ani se do té lavice nevešel, víte, takový Toníček byl. A on vždycky nosil do té školy takový dva krajice jak Brno, takový ohromný. A měl na tím to sádelko namazané a ty škvarečky. No a ještě jablečko a hruštičko a my po ním lodili, ten Toníčku, dej nám hruště. Ty jsi takové, my jsme ho strašali, ty jsi takové tlusté, ty brzo umřeš, dej nám kuštěk. A on nám nechtěl furt dát nic, no a teda. A Zdenek říká, Věrko, a co budeme robit? A já říkám, však mu to zebereme, co bychom robili, však mu to zebereme. Však mu to taky zebrali, a jsme to rozlomili a dali jsme polovičku. No a já říkám, Toníčku, a ještě dáš to jablečko. A já nebudu mít, však máš hrušku. No a však doma máte jablíček dost, já říkám. No a nechtěl dát, ale musel dát to. Víte, zebrali jsme mu to zase. No a tak přišel velebný pán, byl katechismus, to víte. Byl hodný, no ale přísný byl. No a Toníček řval, žalová se na nás. No tak velebný pán mě za ucho, Zdenka za ucho k tabuli. A tak byla tabula, tady pitliček vyšel a tady. Tam byl hrach. A to se muselo vyzépat a musela se na to kleknout. A velebný pán chodili prohlíželi, víte? Ale říká, Věrko, a kolena kam patří? Tam na ten hrach, jo? Nešundovat. No, tak takový to bylo. Bylo to takový nějaký a nějaký, ale bylo to dobré. A tak u nás na dědině taky tam byl obchod a byl to žít pan Weiss, jo? A tak já jsem měla, on tam měl potraviny a i na tabulu jsme, když jsme neměli peňázky, tak jsme na tabulu chodili a potom jsme mu to museli odvést, až měli byli ty peňázky, jo. A jednou jsem k němu přišla, už se psalo ve škole tím Ingosem. A přišla jsem, pane Váci, mám rozkřípaný péro, nedal byste péro? A on mě říká, a měla 30 haléřů, ale neměla, pane Váci. Tak šla za půl, poklidila, měla taky takovou chudou. Paní, že by se za ten pult nevešla. No a jsem to pouklízela a dal mě dvě péra.
No a měl tam takový škopiček, protože on aj potraviny prodával. A v tom škopičku byly ty rybičky nakládané, tím zelím a toho cibuli. Víte, a chodila, čuchala, v životě jsem to neměla. A chtěla rybičku, já no chtěla, ale neměla penízky, tak šla sem, natáhla ruku. Tak já natáhla ruku a on mě dal tu cibulu a to zelí mě hodně dal to. No a teď já taky byla, víte, taková brchava. A říkám, pane Vajce, kde je rybička? A on říká, uplavala. Oni ty Židé byli chytré, víte? No. A když jsem šla tam dluh platit za chleba, a už tam počítat uměla, a tak počítám o tabuli a říkám, pane Vajce, a tady je o 20 haléřů víc připočteno. A jak tak těch umíš tak počítat? Já říkám, všech jsem se naučila. Pane Vajce, škrtníte těch 20 haléřů. Taky jsem byla chytrá, nenechala jsem se ošulit. No a takový to bylo dětství, no. Potom už přišli Němci, bylo Bémenu Mérem, muselo se učit, jo, 4 hodiny němčina, 2 hodiny se učila čeština, ani němčiny jsem se naučila, guten tak a vydrze, dámke, víte, to všechno, museli jsme se to taky učit. No a potom už, a u nás v kolonii byl takový pan táta, Vojtišek Hrbatý, a naproti hlavního nádraží byl Kinočas, tam se promítali ty kinožurnály, jak Němci ukazovali, jak Vítěze, jak bylo tu Ukrajinu a tu Francii, všechno. A on, pan táta, říká, děcka, přijdíte, pouklízíte, budete se dívat. No to víte, zadarmo, my šťastní, že tam můžeme na ty filmy podívat. A najednou přijdem tam do Brna k nádraží a tam tolik vojska německy, všechno obsazeno Němcami. A přišli jsme a říkám, pan táto, a co tam je těch Němčorů tolik? On říká, pojede Hitler přes Brno. To bylo 1939, mě bylo 9 roku. No a tak on říká, já musím už ho vypnout, uklidte a já to musím vypnout, půjdeme se dívat. Tak jsme prolítali, víte, mížu těma četníci naši byli v zeleným, policajti modrý, měli takový ty helmy, ne takové, měli to bylo jiné oblečení. A já říkám, pan táto, co je těch Němčor? No, přejde Hitler přes Brno. Tak my ho neprolízali, aby jsme ho viděli. Tak jel napřed ta stráža silná jela a potom jel Hitler, měl takovou žlutou uniformu, ten háku, krojc měl a ruku měl tak a vedle sebe měl černýho velkého vlčáka. Jel kolem hlavního nádraží, tam za Grand, tam důle jel. Tak Hitlera jsem viděla a Stalina jsem zažila, ale škrýmu jsem ho zažila. Jak se říká, no potom až už Němci prohrávali, jak už je tlačili Rusi, a tak matka, pane Bože, Rusi přijdou, furt se bála, že pořád cítila, furt měla strach. A u nás, v naší kolonii, bydleli 2 Rusky, oni taky emigrovali, ty Rusy. Ten jeden měl Češku, ten jeden druhý měl Rusáčku, ten Sergej, a ten Nikolaj, ten měl Češku. A matka se s tím Sergejem pořád hádala. A jak ho potkala, tak se s ním až, vy bolševici, vy jste mě postříleli rodinu, vy jste zavraždili půl, a bylo takové velké bolševik. No a matka se s ním dost tak hádala. A když přišli Rusi, on se přidal k Rusám a měl už bílou pásku, dělal jim tlumočníka. No a tak nic, skončila, a už jak bombardovali Brno, tak jsme se tam skovávali v jedné jeskyni, tam se půl Brna skovávalo. A najednou bylo ticho a všichni křičili, už jsou tady Rusy, už je konec války, všechny dveře se otevřely, všichni utíkali ven, lidi se radovali, zpívali a matka nás dala za ruku a honem dom. Honem dom a říká, musíme utéct, někam utéct, skovat se. Já se bojím, že se bála. A měla tak nachystané v takovém košíku, taková tam, měla všechno, měla tam ty dokumenty nebo co nějaké oblečení. No a já jsem tak lítala venku s tím Zdenkem, moje matka říkala, až v noci půjdeme. To bylo tak už 15. května asi. No a najednou k našemu baráku podjel gazik ruské, vojenské. A tam seděli 2 s těma hvězdama a tady měli to metálu plno, jak se měli ty geroji Sovětského sajuza, ne? A tam seděli i ty naši, ten Sergej s tím Nikolaj, měli pás, dělali jim tlumočníky. A tam lítá ta malá Šimová na mě. Pojď sem, Šimová, já říkám, co takový? Je matka doma? Já říkám, je doma. A tak on šel k tomu autu, něco tomu Rusovi řekl.
A ten Rus taky vyšel a šel s ním k nám. No, přišli k nám a ten Sergej říká, Šimova, musíte okamžitě teď na sovětskou komendaturu do Brna, na Olomoucko. A matka říká, co bych tam dělala? A on říká, no musíte. Matka říká, však mám tady děti, však je berte s sebou, musíte, nejsou oblečení, však přijdete domů zpátky. No tak nás posadili do toho auta, vzali na tato komendaturu, to bylo roh Černovické a roh Olomoucké. A tam za protektorátu byl Hitlerjugend, měla tam, se slízali ta Hitlerová mládež, ty holky, ty kluci, my jsme šli ze Zdenky do Brna, se stříčkám, k jeptiškám na sobotu a říkáme, mladí Hitleráky tam byli, Hitlerjugend. A až přišli Rusové, tak si tam udělali tu komendaturu. My jsme tam přišli a říkali, je, mami, kdy to tady byla Hitlerjugend, je? No tak to tam obsadili Rusové, no tak začali na matku hned, že zradila svoju, že je predatelka, zradila svoju zemi, že šla proti sovětské vládě, že šla za carskou armádu, tak a ta, že byla v sářské armádě, všechno oni znali, všechno, absolutně všechno. No a matka už potom se chtěla nechat a tak začala, já Čechoslovačka, já nejsem Ruska, já jsem Čechoslovačka. A ten pukovník z toho velkou hvězdou říká, ty nikdy nebyla Čechoslovačka, ty graždanka Sovětského sajuza. Ano, ona tady žila hodně let, ty Češi se na těch Rusačkách oženili, ale to graždanci, jak se to říká po česky, to občanství oni měli ruský. To občanství tenkrát se to nebralo nebo nedávalo, já tomu neznám, já jsem byla děcko, neznám už po rusky, říkám, neznám. A takže ona pořád to občanství měla rusky. A ty graždanka Sovětského sajuza, ty došla dávno být zastřelena, protože ty zradila svoju zemi, svůj národ. Predatelka to, a to bylo křičel na něj, rukou mlátil do stola, byl jak zvíře zlé. A už nás nepustili. Už nás nepustili od tam. A matka říká, vidíš, teď nás asi už nepustí. Jo. A taky, že ne. Potom nás převedli tam na takový plat, takové jatky tam byly, tam se dřív naháněl dobytek na těch jatkách. A tam jsme přišli, přivedli nás ty bachaři, ty vojáci. A tam bylo tisíce a tisíce Maďaři, Rumuni, Němci, Rakušáci, Ukrajinci. Vy, kdybyste viděli, kolik bylo Ukrajinců v německé armádě, to si nedokážete představit, kolik bylo Vlasovců. Plno, to bylo tisíce, stovkama. A těch Maďarů, Rumuní, všechno. A tam to byli zajatci, co šli na Moravě do zajetí. A tam už bylo to soustředění. To už se soustředěvalo, že půjdou do Ruska, že se to povede. No nikdo neviděl. My jsme taky neviděli, kam nás povedlo, co. My jsme neměli ani co na sobě. Tak, jak nás zebrali, tak jsme byli. No a tak potom jsme byli tam na těch jatkách nějakou dobu a za nějaký týden už nás hnali z Brna ven. Napřed ty zajace šli, ty vojenopleny, ty zajace a potom nakonec šli ty civíle. Dohnali nás do Rajhradu, na tu stranu, kde já jsem nikdy nebyla, tu odvýškou od Háme. A to je ta strana, co jde na Znojmo, na Mikulov, tam a ty Pohořelice, to je hranice. Mikulov, Znojmo, Pohořelice, okres Brno, tam už máte Břeclavský okres, tam je Znojemský okres. A tak nás dohnali do toho Rajhradu, ještě Brno okres, a u toho Rajhradu, tam jsme už večer přišli a tam už se zastavili. Tam řekli, dál se nejde, protože už je večer, že tam budeme spát na poli. Tak jsme seděli a tam byly tanky, kaťuše, tisíce vojska ruského požrali. Tam byl lihový závod, lihovar a ten Rajhrad a tam byl Sýrovice, tam byla lihovarná fabrika. A tam se to pětkrát bralo. Jednou to vyhráli Rusy, jednou to vyhráli Němci. Rusi se nachlastali, jak se říká, jo, a Němci do něj bušili a taková to tam nezůstal ani komín, jak to tam bylo rozbité. No a tak to tam v tým Rajhradě, my na tým poli tak seděli a tam byly ty ruský tanky, kaťuše, všechno. A ty kotle, jak vařili, tak oni nám dali trochu toho borša nějaké, ten suchar nám dali.
tak jsme se najedli a tak do rána jsme seděli. Ráno nás budili bachaři, budili, seděli jsme, nespali. A tam chodili ženy, jak i matka, prosím vás, dejte nám něco pro ty děti, my nevíme, kam nás ženo. No a tam jedna, jo, že přinese a nepřišla nějak dlouho. Tak nic a potom oni už nás z toho Rajhradu hnali směr Pohořelice, kde já od těch Pohořelic byli 3 kilometry jenom. No, na ten Mikulov, na ten zámek, že? No ale přišli jsme do toho Mikulova, tam žádný zámek nebyl. Oni jak Němci odstupovali, oni to podmínovali a všechno do vzduchu dali. Ale v té Mikulově bylo tisíce a tisíce ruských vojáků, tanky, kaťušek. A všechno už bylo nachystáno, oni tady končili válku 9. května a už toho 14. 15. vyjížděli z republiky na východ. Tam už byla válka rusko-japonská, oni už válčili s Japoncama, tam už byla válka. Oni už jeli na východ, ty zbraně, ty všechno to jelo na východ. No a potom z toho Mikulova nás nahnali do vagónu, do Dobyčích, jo, a vezli nás do Budapešti. Budapešti nás, jsme vystoupili, museli vystoupit, že ty voze potřebovali nebo co, tak nás nahnali tam na stadion, tam ohromný most v Maďarsku a vedle toho mosta je ohromný stadion, ohromný stadion. A tam bylo tisíce těch zajaců, Maďarů tam bylo, Rumunů, strašně hodně. A ty Rusové tam přivezli 3 auta z Německa, ženy a děvčata mladí. Když Hitler bral Ukrajinu, od tam ty ženy a ty mladé děvčata vyvezl do Německa na tu robotu, no, na robotu, na práci, rozumíte, na práci ji tam zebral. A oni tam 4-5 let v Německu byli. Až to Rusi zebrali to Německo, tak oni ty holky pozbírali všechny a vyprávili jim, že jich vedou a pojedou domů, na tu Ukrajinu, že pojedou. Tak přivezli 2 nebo 3 auta takových. 50, 60, víc, kolem stovky těch děvčat bylo. Už byly ženy, jo, takový. No a ty hodně jich bylo v našem vagóně, ještě v druhém vagóně. No a první vagóny byly obsazeny, co s náma jeli, byli sami zajaci. Rumuni, Maďaři, Rakušáci, Němci, Vlasovci. Ty Vlasovci dávali zvlášť, těch dávali hry zvlášť. No a tak jsme jeli potom už z toho Maďarska. Nás vezli na Bukurešť. To už nás posadili do vlaku a že se jede dál. Jelo se na Bukurešť, na to Rumunsko. Ale vždycky nás nahnali do Tupíku. Tupík, to je slepá koleje, po rusky se říká Tupík. A tam jsme čekali 10 až 15 dní, až ty vojenské vlaky, co šly na východ, až projdou s těma zbraněma, s tím vojskem, co všechno šlo na východ. A my museli čekat, až koleja byla prázdná, potom nás puštěli. Až jsme to přečkali, tak pustili a vždycky jsme vyfasovali 4 suchary až 5 nám dávali. Potom takovou půlkilovou plechovku perlová kaša, takový ty velký krupy, jak na tu zabíjačku se dává, jo. No a vodu donesli bachaři 2-3 vedra, ty vody, to jsme dostali. A ta lokomotiva, nevím, paravoz, no jak to toho česky říká, no ten... Paravoz, jak se říká po česky? Lokomotiva, no, vždycky nabíral vodu, víte? A oni nám nabrali taky, dávali nám, aby jsme měli to pít a vypasovali jsme ty suchary a tu perlovou kašu. No a tak jsme teda na ten Bukurešť jeli. Do Bukurešti jsme přijeli, tam jsme čekali 10 až 12 dní. No a ty bachaři, ty to pití, a i podzemí asi by našli. Větší byli opity na mod. A nedívajou se, je vám 12, je vám 14 dní. Ten měl tak hodinek, tady měl budíky navěšeny. To víte, bylo mě 14 let, tady mě povalil, tady znásilnil. Matka chránit nemohla, oni to i s ženama dělali. Tak tady jsem poznala, co jsou Rusy. No potom z té Bukurešti jsme jeli směr Tišiněv, to je Moldávia, hlavní město Moldávia. Na té Moldávii tam byly taky asi 10 nebo 15 dní, to byly takové etapy velké. Až ty vlaky všechny projeli, potom jsme mohli míjet. No z té Moldávii, potom z toho Kišiněva jsme jeli směr Bělorusi. Na tu Bělorusi jsme dojeli a tam na nás čekalo 4 vagóny lidé. Sami rodiny, celé rodiny
s dětima, starý, malý, všechny. A my, že oni se k našemu pojezdu, no pojezdu k našemu vlaku, přicepil a že s náma pojedou. My říkáme, a co takového, počemu, no já jsem ještě rusky neuměla, ale už matka rozuměla ještě. A že to jsou kulaky, bohaté lidé, co měli, oni potom nám vyprávěli, že měli mlény, pola měli, obchody měli, takový bohaté. Tak starý mě vyvážel na Sibiř, všecky, celýma rodinama, 4 vagóny tam čekali, ty se k nám přicepili. A tenkrát, ta Bělorusie, to bylo hlavní město Vítebsk, teď je to hlavní město Minsk, tenkrát to bylo Vítebsk. Tak potom z toho Vítebska už jsme jeli směr Moskva. Pod Moskvu jsme přijeli, tam jsme taky asi 10 nebo 15 dní. Otevřeli vlak, no ty vrata, a tam byla řeka, tak poprosili všechny ženy, tak jsme se šli trochu umýt, poukoupat se. A potom už jak jsme, tu Moskvu, ten okraj, to bylo strašné, tam to bylo srovnané ze zemí. Tam byly jámy, ještě dobytek, ještě lidi ani nepochovaní byli, bylo to strašné. A teď ty tanky, ty kačuše rozbitý, ty německý tanky, tam musela být strašně veliká válka. A tam ty Moskváli, ty lidé chodili tak skrčený, otrhané taky. A my prosili chleba, oni říkali, to, že nejíme, to, že golod, že mají ohlad. Taky ty lidé neměli, taky ty lidé, ať je to jaký jsou, ať je to jaký, je to národ, taky zkusili, taky to cítím s nima, že ta válka, všechny lidé tak poničili, jak se říká. No a takže nemají, my to, že chodče kůšet, že nemáme chleba. No až jsme za to Moskvu zajeli, tam už jsme jenom málo, třeba den, dva čekali, už jenom jsem tam nějaký ten pojezd šel, ten vlak. No a to jsme dlouho jeli. Najednou se vlak zastavil, to jsme asi 15 nebo 20 dní ještě jeli, hodně dlouho. Vždycky zastavil se vlak, otevřeli se dveře, dostali jsme vodu a ten pajok dali, jo. A paravoz nabral, ta lokomotiva nabrala to vodu a jelo se dál. A to potom jsme jeli dlouho. Najednou jsme přijeli a dlouho stál ten vlak a dlouho neotvírali. Celou hodinu matka říká, pane Bože, my se tady uducíme, jenom navrchují ty mřížičky byly a neotvírali celou hodinu. A v tým vagóně tolik nás bylo hodně, nadechali a ta sláma, takový prach, to bylo všecko. No matka říká, pane Bože, oni nás tady asi chcou uducit. No a potom se to otevřelo a křičí ty bachaři, vystupajte, konečná, že konec. A proč oni hodinu nás nechali zavřený? Protože z těch prvních vagónů šli prvně ty zajatci, to vojsko, víte, ty Němci, Maďaři, Rumuni, ty šli první, byli nachytaní. A když se ty dveře otevřely a vidíme tajga, nic, jenom les, kolej a po kolena sněh máli, už sněh úplno. Tak říkáme, a matka říká, to je Sibiř. To je Sibiř. Nic nebylo, jenom koleje, tajga a sníh. A plno ty už zajaci vystoupili a už byli nalajnovaní jít. A oni říkají, bachaři, jde 8-9 kilometrů, že se jde pěši, jo. Ale z toho lágru přijeli někteří ze saníma a měli ty korby, kdo měl ty malé děti. Z toho Běloruska jeli celýma rodinama, a i s malýma dětima. Tak to naházeli do těch staní, do těch korb a jeli. A napřišlo to vojsko, ty zajatci, Němci, Maďaři, Rumuni, Rakušáci. A ty šli první. A my civili jsme šli až poslední. No a šli jsme těch 8 nebo 9 kilometrů, šli jsme dlouho. A je pámu zaplat, že ty šli před náma, nám to vyšlapali. Jo, a dali nám tím Budapešti, já jsem zapomněla, matka u těch sportovců protila, tak nám nějaký takový ty bundičky dali a nějaký ty pánský botečky dali, něco dali. Bylo to velké, ale nadspali jsme tam tím papír a přece jsme už něco měli. No a jak jsme teda šli a přišli jsme najednou k takovému ohromné lágru, to bylo několik lágrů. Matka říká, pane Bože, ty vrata ohromná brána na vrchu, ty věže, sama ochrana silná, ostnatý dráty. Strašně podívá, matka říká, to je konec, odsaď už se nikdo nevrátí, tady je konec života, to už tady je konec. Najednou se brána odevřela,
A první šlo to vojsko, ty zajaci, jo, ty vojnoprédy, jak se říká, zajaci. Ty šli tam napravo, na mužské oddělení. To byly stalinské baráky a tady byly lenické baráky. A za těma lenickýma barákama byly dva baráky cara Nikolaja. Ještě za cara Nikolaja, ale to nebyly gulaky. To byly čurma, kriminál. Víte, co to je čurma, kriminál. Kdo se provinil za cara, tak to oni tam stažali. Tak, jak my máme v Batene, tak to byly dva baráky carské. A jinak to byly lenické baráky. Tady to. Ty ženské oddělení bylo nejvíc lenických baráků. A mužské to tam bylo stalinské, jo. No tak a od tam z lágru přicházeli bachařky ženské a brali si, ta vzala třeba 5-6 lidí a kolik. A ty, co jeli z toho Belarusi, ty 4 vagóny, to šli tam na druhou stranu, tam těch lágrů, baráků bylo hodně. No a nás bachařka vzala a vedla nás do těch leninských baráků. Teď nás přivedla, otevřela. A my jsme zašli tam, provedla nás palandy, spodní děti, matka na vrchu děti. Pytel s listím nad spami, jeden druhý taky listí, to bylo pod hlavou. Takovou konskou deku jsme dostali a říká na hory děti, děti důle mama. Jo, tak jo. A na zdiach visely lampy, ale ne elektrické, petrolejky. Jo. Ty svítily celou noc, protože se chodilo na tu toaletu. A teď vám budu vyprávět, bachařka, jak nám to ukázala, potom nám říká, idiomte, já ukážem toaletu. Tak jsme vyšli z baráku ven a bylo to na tu, tak jsme, tam je barák, tak je to tak na tu pravou stranu, ne, na levou stranu, taková bůda veliká, plechová, velká, ohromná díra, na tým deska, takový kruhy vyřezané. A říká, zde sovětská toaleta, zde sovětská toaleta, jo. To kdybyste viděli tu toaletu, jama, díra a kola takový vyřezaný a čuprot. A když to bylo těch 45, 46, můžete si představit, co to robilo s váma. To vám pěkně a i u zadečku hned rampochy se robili. To bylo hrazné. No a tak sovětská toaleta. No a tak jo, všechno jsme to tak. A teď ta bachařka tak v baráku, jak se šlo, přišlo, tak jde tak na pravé straně. V rohu ona měla svoju jizbu udělanou, dvěrna tam měla, svoju postel, stolik svoju jizbu tam měla, že to měla přepůlený. A teď my, jak jsme seděli na těch palandách a najednou my jsme tam přišli a tam už byli lidé, jo? A teď bachařka odešla a ty lidé za námi přišli a dělali nám křížky na čele. A my se na nich díváme a říká, máma, to jsou Slováci, a ona říká, a já nevím. No a tak oni začali na nás mluvit, říká, my jsme Poláci, my jsme bratě vaši. A tak se představte, oni se představili, že jsou ty ženy, víte, kdo to, co to je Katyně? Znáte? Tak to byly jichni ženy, těch polských důstojníků a těch polských vojáků. Tam byli od 39. jedni a druhý byli od 40. My jsme tam přišli 45. konec 45. A oni tam už 5-6 let byli před náma. Můžete si představit, co ty lidi zkusili. Já když vyprávím o Polákách, nemůžu, moje srdce patří i Polsku. Zkusili ty lidé. No a tak teda nám vyprávili, jak jich muži museli vykopat jámy. A potom i tak bolševici nastavili a potom tak šli. Mickevičová říká, já měla syna a manžela. Manžel byl důstojník a syn byl voják. A stál vedle táty. A tak to kosili, tak to položili, všechno to postřílali. A ženy vyvezli všechny do kulaku. Všechny byli v kulakách. Tak teda já říkám, a ta Mickevičová, která se první k nám přihlásila, a tak nám říká, hned se řekla, dvě dcery měla s sebou. Maričku a Ježvíku. A stará taky byla Ježvíka, jo. A tak byli to strašně dobrý lidé, tak nám vykládali, jak robí o lese, jak se to, co, všechno nám tak vyprávili. A v baráku byly ohromný kamna, 3 metrový. A to se šurovalo, no po rusky se říká šurovat, přikládalo. To byly ne poliena, to byly 2 až 3 metrový kuse, takový se dávalo do toho. A jenom ta zola se vyhrávala, zola, no. A popil, jo. A zase se tam našurovalo. Třeba 3-4 klády
A to třeba 24 hodin hořelo. To se v jedné noci musela topit. A teď bachařka ráno povídá, tak dala vedra a šlo se ty vedra naspat sněhem. Naspalo se a tak se to postavilo na kamna. To se rozpuštělo, to bylo na pití, na umývání, na všechno. Žádná voda, ten snížek. To bylo tak. No a byly velké zimy, bylo 45, strašně velké zimy, 43, 44, 45. A to se do práce nechodilo. My jsme tenak nemohli, my jsme neměli oblečení, nic. No a Poláčky taky nechodili a mě dovezli Rusy, ty bachaři, takový žoky metrákový. Tady v republice, v Československu jsou stromy cedr, bylo znále cedr. A tam na Sibiři je strom kedr. A to tam rostou takové velké šišky. A to se vylupuje a z toho vypadává takový lísko, jak lískové ořechy. Jo? A oni takový žoky toho, oni se to naráželi, dávalo se to do žoku a potom v zimě se to vylupovalo, když byl velký mrazek. Tak oni to navezli a my jsme to museli vylupovat. A to se dávalo do druhých pytlů. A oni to vozili do fabriky, z toho se robil olej a chalva. Kdo zná tu chalvu, to takový cukrové, no já jsem to nejedla, no říkají, že je to takový cukrové. No a tak teda, my jsme to vylupovali, dokud byly velký mrazy. Potom ta bachařka se nám představila, že se jmenuje Moťa Nikolajevna, že je odsouzená na 20 let. A tam, no Poláčky už věděli, za co ona to, ta, že ona mužovi usekla hlavu. Že byla čtyřikrát nebo kolikrát těhotná, on byl ožralý a vždycky to s ní vyšlapal. Byl ji strašně, no a vždycky to s ní vyšlapal. Tak ona říká, a já kupila butýlku vodky a napojila ho, kdy on už byl ožralý, že byl opitý, tak ho vytáhla na dvor a dala mu golovu na peňok a odrubala, jak petuchovi, no na peňok, na pařec, jo, a odrubala petuchovi, víte, co to je petuch, no kohut. Jako Hutovi. My říkáme, o to strašně. On moje děti zabíjel. A já říkám, my říkáme, 20 godov, že bude za tvoje, to nevadí, že ona se tam má charašo. No tak to samogonku taky měla tam, po domorodcu špek dostávala, dávala dřevo a tak, ona se až taky špatně nebyla. Byla, někdy byla, byla taky potvora, ale dalo se to s ní trochu. Byla mrchavá taky, ale dalo se to ještě s ní být. Horší byli už ty bachaři, to už byli. To byl zvír. No potom tam bylo několik baráků, tak za naším barákem, a tam byly sami německé rodiny. Od malého až po staré. Ale to byli Němci, kteří už se v Sovětském svazu narodili, tak jak volínský Češi, jo. Car Nikolaj si pozval z Německa doktoři, architekti, tam všelijaký vzdělané lidi, aby v Rusku tu kulturu urobili, jo. A kolem Volgy, oni nám vyprávěli, dali jim půdu, to nejcennější půdu. A tak oni vyprávěli, co oni měli. Měli teatry, no divadla, teatry, vysoké školy, měli balnice, nemocnice, měli všechno, mléky tam měli, fabriky měli nastavení všechno. Když se Hitler tlačil, oni bolševici, oni jich nebrali na vojnu, ani jednoho, oni jim nevěřili. A tak oni jich celýma rodinama vyvězli na Sibiř, do Gulagu, aby se o ně k Němcám nepřijeli Němci. Oni jim nevěřili, oni je všechny vyvězli. Celýma barákama tam byli. A tam důle byly takový dva baráky, černý baráky, tam šičky, ty Němky šili, oni stroje měli, šili tam. A tak ta naša Moťa Nikolajevna z bachaře, ne, tam ten Nikolaj bez nohy, všechno na koníku dovážel. Tak takový štost dovezl ty jutové pytle, vy starší, víte, co takové, jak bývaly tady dřív u sedláku, ty silný pytle. Teď už jsou ty silónové, tenkrát byly takový jutový silný pytle. No, bachařka přivezla takový štost těch silných pytlů. No a přišli Němky, oměřali nás, ano, takže nám budou šít oblečení. Tak nám šili z jednýho pytla, rozřezali, udělali ty gatě, jo. A potom druhý pytel, zase ty rukávy, tu takový fufajky prošívané nám urobili, potom ty kasínky a potom jsme dostali ty válenky a na tím ty omůče namotané na těch nohách. No a ty várešky taky našili, no až jsme byli oblečeni a pominuli ty mrazy, tak se muselo chodit už robit.
No a když jsme šli do toho lesa robit, tak jsme dostali ten pajok, těch 250 gramů. Naďa byla malá, tam byl útulek, barák a tam všechny děti chodili. Tam jich učili tu azbuku, víte? A tam ty děti dostávali nějaké to jídlo, trochu. No a my jsme už chodili s polačkama do lesa, jo? A v lese, jo, než jsme šli, tak vyšel velitel lágra, přečítal, se vodně vyjděte na úsek, účástok 45. Vy došli splňat hospodářství plán imení Stalina. Kdy vy je to plán nesplňajete, budete zastřeleni. A tam už byly ty stromy označeny, které do napoval, jak se říká, jo. No a tak teda přišli jsme tam na ten úsek, kde už jsme měli rubat ten les, kde se to rubilo. A tam byly takové tři sudy, ty plechové. V jedním byla nafta, druhým nějaké olej, obrobený, jo. A to, když se osekali ty haluze, ono to některé bylo takové syrové to dřevo, tak se to polilo a ono to bylo kostior, toho hořet, jak ohniště se říká, polský kostior. Ten kostior musel hořet pořád, dokud my jsme celý den robili, to se všechno spalovalo. A i ty kůry, některé stromy se stahovaly kůry. Břízovi, bříza se skladovala, z toho oni robili Rusi něco. A obyčejný to se zase spalovalo. A to byl takový dlouhý, byly násady a na konci byl takový třech úhelník a to byl ocelový nůž, to bylo nasažen. A to jste šel tak po tým kmenu a stahoval z těch kůrů. A ten strom musel být holý, jo, a to šlo po těch drágách, to byly drágy, to se to kutálelo. Třeba 5-6 nás šlo a kutáleli, měli jsme opíradla takové a kutáli a valili jsme to na ten led v zimě. Tam na tu řeku Ob, nebo podle toho, na které účátku jsme, která řeka byla blízko, tak se to na tu řeku splavovalo. No a některý aj koněma odváželo se, víte, a tak. No a tak jsme teda v tým lese robili v zimě, to víte. A když jsme přišli z té roboty, vyfacovali jsme dřevěnou misu a dřevěné žičky, takové hluboké. A tak kousíček od našeho baráku byl barák, kde se to vařilo, to jídlo. No a na dvoře byly takové hajdy kartošek, hajda kapusty, všechno to bylo, no kartošky, brambory, zelí, všechno to bylo zmrzlé a řepa nějaká. No a oni ty bachaři to odkopávali těma krompáčama a nosilo se to tam do těch kotlů. V jedním kotlu z řeky vozili led, to se tam rozpuštělo, aby byla voda na to vaření. No a do těch se dávalo to vařit, všechno ty kartošky, ta kapusta, to řepa, to se všechno dohromady vařilo. A třeba pytel dva se tam vysypalo to ovsa, protože z našeho baráku chodili dvě polačky, tež to vařit, tak víme, co se vařilo, jo. No a vysypal se ten ověz, to jak se vymlátil, tak se s těma šupinama, všechno se to tam vařilo. Bylo to husté takové, to víte, dali hodně, bylo to hodně, pravda. Ale zkuste to jíst, to vám píchalo, pusí všechno. No a co hlad, až jsme se to naučili jíst, tak jsme to jedli. Nekusali, polikali jsme, hlad je strašná věc. No a když jsme přišli z té roboty, tak jsme teda chodili tam v té knižce, tam se stala taky chyba, že nám přinášeli jídlo, ten pán Kupka si špatně slyšel, jestli nám někdy přinesli jídlo, tak to by teda lágr spadl. Tak jsme chodili do té jídelny, tam jsme to vyfasovali, tak to dali plnými kovšama, jak zednický kovš, šupánek je takovýho něco, na hůlce nabrali, dali. No tak jsme se donesli to do baráku, snědli to a teď večer, co nejhorší bylo. Přišli bachaři a zavřeli barák. Zavřeli barák, požrali, ani na nohách nestali. A teď křičelo, suky, rozděvajte se. Lidi zlaté, nedej pán Bůh tady na toto vzpomínat. Tady začíná těžký život a strašný život. Suky, rozděvajte se, honí vás po baráku. Prostřed baráku vás povalí, jo. 2-3 se na vás vystřídají. A ještě vás poští, jo. A ještě vás dokopou, jak žvete, on suchá, zatvor tu. No, nechci ani těžko se to vzpomínat.
To bylo nejhorší, to násilí, co mohlo být. Já říkám, toto hrůzám nikdy v životě nezapomenu. No a matka nás chránit nemohla, pravda, že byl trudný, ale mě jo. A teda matka nás chránit nemohla. Taky z toho byla, taky u nás měli polačky, taky ne. No a tak to trvalo nějakou dobu a jedno tak jsme lehli spát a sestra říká, vždycky spala vpředu a já jsem ji tak k sobě přimáčla a to říká, Věrko, lehni si ty z kraj, já si lehnu dozadu, mě je zima. Tak jo, lehla si dozadu, tak spíme a najednou já nad sebou v noci cítím něco studeného. Myslela jsem si, že mě bachař zase stahuje, oni přišli, ožerali a i v noci stáhli, udělali si svoje a hotovo. A tak cítím něco studeného nad sebou a teď já se proměru, ona matka se sekerou nad náma. A tak já jsem mu chytla, ožduchla, mamo, co to děláš, ožduchla jsem, vzala jsem tu na ňu a spala mdy důle a z baráku ven. A sněhu po kolen a po břicho, lítali jsme po tým sněhu, všechny polačky vylítli, chytali na do baráku, přitáhli, do dek zabalili, ohřevali nás. No a už potom se nás dali dohromady, tak říká polačka Miskevičová, chodčitě mámu, my říkáme, no chodče, my jsme mysleli, že tak náš byl barák a tak byla komendatura. Tam ty bachaři a ten velitelák, my jsme mysleli, že matka je na té komendatuře, tak idiotě, tak nás dali ty polačky a za ten barák zavedli. A tam ležela matka zastřelená a už kamžíkami. Tak jsme ji potom poprosili u bachařky pytle, těma polačkama do pytlu dali. A byla velká zima a tak jsme ji zahrabali do sněhu a potom na jaře jsme jí za lágry vykopali takovou jámku, až potom na jaře. Říkáme, Moťa Nikolávna, otvor nám v noci polečky, prosím, aby otevřela v noci tu hlavní bránu. Ona říká, já nemůžu, že na vrchu bachař, víte, co je na vrchu na věži, že jim je kluče. A že musím samogonku zehnat, musím jí dát ten chlast, aby on ten klíč dále byl, ona otevřela. No a tak, jak jsme chodili do toho lesa, tak domorodci s náma byli, taková stará paní ťoťa Maruša Marie, jak jo. Dobrý, taková dobrá byla. Já říkám, a i mezi Rusama byli dobrý lidé, to by mě pán Bůh neodpustil, kdybych já na nich řekla špatné slovo. A já říkám, přišla jsem a říkám, ťoťa Maruša, já potřebuju samogonky do tyho, my chodím mámu pochránit, že chcem mámu pochovat. Musím je bachařovi, a ona říká, já se hodně, oni nosili, oni je topili rusačky v práci, oni to měli jak za limonádu, za vodu. No ona říká, já zaopře přinesem butylku samou volky, tak potom přinesla, tak jsme to dali té naše potě a tomu na tomu bachařovi to dala, tak tenkrát v noci to odevřela, to bráno, tak my jsme tu matku potom tam za tým lágrem pochovali, jak už jsme zůstali sami, to až na jaře jsme ji pochovali. A potom, když jsme ji pochovali, když tě byla tam, tak ta Mickevičová říká, víte, my jsme měli maminku, no ona nám dala život, je to těžko, ano, prožila ona tady, pán Bůh ti to odpust, taky jsme od té matky jako žádnou lásku nevěděli, možná ona tím životem byla strpná, nikdy nás nepohladila, nikdy nás neučesala, nikdy neřekla, děti, tady máte kuště chleba, takže my už tady to dětství jsme měli takový to těžký, jo. Nikdy jsme od toho života nic lásky neměli. A i když tam matka umřela, tak potom ty polačky nás přitulili, ta Mickevičo, co měla ty dvě dcery, a říká, já budem vaša mama, říkajte mě mama, já budem, a já říkám, mama, ty měš sama dvě dočky, oni mluvili rusky, jo. Ona říká, vy tože moje, vy jste taky moje, tak my jsme jí pravda říkali mamu. A já vám lidé dobře řeknu, nebyla to mama, byla to mamička. Byla to mamička, denně se za ní modlím, večer nelehnu spát, abych se za ní nepomodlila. Byla to mamička, ano, dala lásku, přitiskla k srdíčku, byla třeba kůštěk a to rozdělila. A i ty její dcery, ta Ježvíka, Marička, to byly sestry, zlatý sestry. No a tak jsme teda pokračovali, chodili jsme do lesa, robí dál. No a v létě to bylo lepší, už v tím lese hřiby rostly.
teď maliny tam rostly, jahody, všechno, smorodina, já nevím, smorodina, jak se to po česky říká, no černé rybí zlijaké, jo, takové. A my jsme to v létě, Naďa chodila se mnou do lesa. A já si vždycky vem to vedro a tam byl takový břízový hájek a tam tak slunečko svítilo. A tam bylo tolik té zemlánka, no ty jahody lesní, po rusky to říká zemleníka, zemlánka. Takový ty jahody, co rostly v zahradách. A já říkám, Naďo, zeber to vedro, utíkaj tam do toho břízového hájka, tam pozbíraj ty jahody, dáme to tětě Maruce. Ona nám donese nějakou tu kartošku, víte, nějakou tu bramboru vařenou. Tak jsme jí to vždycky dali a ona nějakou tu kartošku donesla, nějakou tu kapustu. A jí to nakládané zelí nám donesla. No ona tam utíkala, vždycky to tam sbírala. Utíkala, najednou utíká zpátky a bez vedra. Já říkám, co se stalo? A ona říká, jdi tam podívej se, tam je něco strašného, strašného. Já říkám, já nemůžu, mě nepustím, bachařka. A potom říkám, Moťa Nikolána, já půjdem tam. A ona říká, ty nemůžeš, přijde velitel lagr, bude trukat se, že ty neработаješ, ty nedolžná работать. Já říkám, já přijdem skoro obratno, že přijdu hned zpátky. Já vám to vyprávím po rusky, já to už po to česky ani neznám. No a tak teda já říkám, já přijdem skoro obratno, no, tak jdi a přichodí obratno. No tak jo, tak jsem tam přišla, lidé zlaté, já jsem jenom blízko přišla k tomu krásnému hajku břízovému. Tam bylo, oni tam večer nahnali takových 50-60 lidí a tam to postříleli, tam ty mrtvole leželi jedno na druhým, zalitý krví, byly ty jahody, to už bylo úplně jak sulc to tam bylo, to bylo strašně na podívání, já jsem, mě až zvracili, já jsem utíkala, až jsem nevím, jak přišla jsem na to té motěžka, ona říká, já to znám, co tebe potím, víte, nestaraj se, přijdou Němci, oni to zakopají, že přijdou Němci, že to zakopají. A je tvoje dělo, že to není moja věc, no. Byla za to, no, byla bachatka, ne. No a tak teda, proč ta kniha se jmenuje Krvavé jahody? Když jsem byla v té Praze u toho spisovatela, jsem u něho 3 dny žila, jo. Mám tam od mladé rodina, tam od nevěsti moje, ale oni mě nepustili, oni sami dva bydlí, a tak ne, paní Sotnarová, buďte u nás. A tak se každý den potrošká ta knížka, víte, všechno už něco se... Ale já vám řeknu, já to všechno od 6 let pamatuju. A co bylo teď včera, ani nevím, kam jsem dala žičku, kolikrát. No a tak teda, tak se to robí. No a tak proto ty... Já jsem chtěla, že napsat, aby bylo na knížce prožité peklo, jo? No a pan spisovatel Kupka říká, ne, dáme tady to, ty krvavé jahody, jak jsem to vyprávěl, tak se to dalo. No a tak teda potom s těma Polákama jsme žili dál a taky jedno dovezli takový ty konvy, jak byly o tom mléka, jak se mléko vozilo, několik těch konvy. A tam bylo každých 14 dní sortirovka lidí. Víte, co to je sortirovka lidí? To možná každý nerozumí. Sortirovka lidí, vytříďovali lidi, kteří byli slabí, nemohli už robit z hladu a tak z roboty byli udřeni, už nemohli robit, nemohli splňat ten hospodářský plán toho Stalina, jo. A každých 14 dní vytříďovali ty lidé. No a potom se toho museli zbavit, ne? Oni jich nepotřebují, oni říkají, nepotřebují, oni už nemůžou robit, nemůžou normu splňat, my je nepotřebují. Tak už jim buď to někam našeno, anebo ty dovezli ty konve a my jsme mysleli, že to mlíka. A ne, a oni dovezli vodku a takový 2 stakana, každý vybraný ty lidé přišli a dostali takový 2 stakana vodky do toho tujska, co oni měli. No a my jsme neviděli a my říkáme, o tě někoho máš to, ta vodka, on říká, aby se bráborali, no na přilepšeno, já to nevím, jak to po česky říct. No a tak teda za několik dní, tak za den, za dva, nám bachařka říká, se vodně, ty nepůjdeš do lesa, ty budeš tě na placu, no na dvoře budeme roj, tam v lágru budeme. A my jsme viděli, že ty Němci nadělali hodně nosítek. To je taková široká deska, tady klacek, tady je, jedna se vezme tady, druhá se bere tady. A tam za lágrem byla vykopaná ohromná jama. My, když jsme chodili do roboty, viděli jsme, že Němci a Maďaři tam vykopali velkou jamu a polivala se to lizolem, jo.
A já říkám, ježmele, taková ohromná jama se tady vykopala. No a nic. A potom tak za den nebo za dva nám macherka řekla, že budeme robit vlágu. No a tak nás vzala několik a dala nám nosítka. Tak a teď nás vedla. A teď tam tři mrtví, tam dva mrtví, tam jeden mrtví. A tak my museli jsme ty mrtvoly sbírat, dávat na ty nosítka a za lágr do té jámy nosit. Jo, a já říkám, co slyšelo, co se stalo? No tak bachařka na nás ticho, to nevaše dělo, ne naša věc. Byli balnie, nemohli robit, že byli nemocní, z golodu umrli, a balní byli, nemocní měli. No tak se to muselo sbírat a nosit tam do těch jam. No a tak jsme převrátili kluka, takový asi 16 let, jo. Mně bylo minulý týden 86 let a já to chlapce v životě ty jeho oči nezapomenu. Jak jsme ho převrátili a najednou on se tak podíval. Já bachařovi, ten na nohách nemohl stát, jak byl opitej. Já mu říkám, on živoj, a pustili jsme nosítka, on živoj, já ho tam nedaj. A on přičinavě, ty suka půjdeš tuda, já ti byla zastředaj, ty půjdeš tuda. Já přičinavě, živoj, živoj, no jo. On vzdělal tu hintovku a začal mě mlátit. Já jsem se začala chránit, aby mě nerozbil obličej. A on mě přeradil celou ruku, tady na takovým kuštičku mě to vyselo. Všechno, celou ruku. Já jsem se zalila krví ženským jedcem. Vzali ho, zavedli, tam byl barák takový, a to byl ten medpunt, jak se tam takový odděl, medpunt po rusky, ale taková středisko ozdravovny, jo. Po rusky to medpunt, a tam byli dva polský židi, doktoři a jedna ruská doktorka z Moskvy, která byla odsouzená na 10 let politicky. No tak mě tam jak křičela, to víte, zalila se, jak beránce byla v krvi, krev tekla. A táhli mě tam a potom mě tam a doktor říká, nekřič, a ta Irina, doktorka Irina Sergejevna, nekřič, jmenuješ se trunáli, oni tebe hodí do té jamy. Nekryč, nekryč, a tak tam se léčilo všechno vodkou. Do vodky, z dřeva, do huby mě to dala a už potom jsem ztratila vědomí, už nevím, jak mě to zašívali všechno, tak to víte. Rok jsem trpěla s tou rukou, sbíralo mě to, takové nádo jsem měla ruku tak, ale s pravou rukou jsem musela kůru stahovat, do práce jsem musela chodit, musela, kolikrát jsem se počurala všechno, ale bolestěma jsem musela. A ty domorodci trávu a takové věci dávali. A ta Irina, ta doktorka ruská, ta z té Moskvy, ta teda byla taky dobrá. Čechoslovačky, strašně měla nás ráda, strašně se k nám dobře chovala. No a ty domorodci nějakou trávu tam přikládali a potom ta tjoťa Marusa, jak měla ten drdol, vytáhla takovou to, jak to měla sponu. A říká, jdi sudaj, já tebe teď pomůžu. No a tak propíchla mě toto, víte, ten hnis, všechno to vyšel a to, a co říká, Naďo, jdi suda, cestru moju, jo, a utrhla kus té spodní jubky, jak se říká, oni gatě taky nenosili, spodničky nosili, utrhla kus té jubky a říká, Naděj, načuraj na to, Naďa načurala a ona mě to přiložila na tu ruku a tak mě to robila den o deně a ona mě pomohla, mě ten nádor, všechno se to zatáhlo. A bylo to, no, pámu zaplať, je to špatně, no ale je, mám to ruku, mám ruku. A ještě mě přerazil tady, až ta kost mě z toho palca vylítla, jsem celou ruku mě zmrzl, ta kost mě všechno sem vylítlo, celý ten palec mě vylítl. A taky trávu, to víte, a tak to škary je to, tak to je, no. Bylo to takové, já říkám, já, ale to není jenom násilí. A já ještě vám povyprávím, co znamená sovětské interrupce. Víte, co to je interrupce? Jo, na té hodně ženatý, chlapý, ženy. A co interrupce? Přijdete k doktorovi a říká, jsi beremena, beremena, no těhotná, jo. No, dávaj, leží tam, zavedl vás na černý stůl v černým baráku, klistýř pustil do vás malé mě půl litra vodky, no a jí, bude chorašo, bude dobře, jo. A teď vás chytnou v lese, ty porodní bolesti, víte, co to je, já jsem to prožila jednou a moja sestra chudá dvakrát. A to třeba v lese jsme tři, čtyři,
chytnou porodní bolesti a teď po kolenách lozíte, hlavou mlátíte do stroma a toho navrchu prosíte, aby to z vás vyšel ten plod. Kusama to s váma vychodí, kolikrát dostanou brand, víte, co to je brand, otrava. A i na místě padnou v lese, u toho, hned tady umřou od bolestěma. Nemá vám kdo pomoct, všechno, a prosíte Pana Boha, aby to s vás vyšlo. A tak já říkám, ty interrupce, ty byly hodně strašné. Strašné to bylo. Jo, všechno to bylo a tu vodku, ale potom ty následek. Po kolenách chodíte ty v lese a jenom, aby to s vás vyšlo. Já říkám, Stalin byl tisíckrát horší, jak Hitler. Jenom vidí naše vláda všechno, jenom vzpomínají koncentráky. Proč nespomenul nás, co my jsme tam zkusili, Češi a všichni druzí. On kosil i svůj národ, kdy tam tisíc i Rusů zařvalo. A nikdo se nespomíná, jenom viděl, že koncentráky, já vím, on to tam nahnal Hitler do těch plynových komor 5 minut a je po vás. Ale když toto máte přežívat, tolik nás let trpět, na vlastní kůži všechno přežívat. Toto je nejtěžší v životě, co může existovat. A ještě se naše vláda k nám tak škaredě zachovala. A tak teda, já říkám, Sibiř, já vám řeknu, co je Sibiř, je bohatá země, strašně bohatá. Je tam nafta, gáz, no plín, jo, uhlí. Azbest, zlato, izamrud, to jsou drahokamy, tam je strašný, a zlata, my jsme v dolech zlatých taky robili, vím, co je tam zlato. Zlato, uhlí, je strašně bohatá, Sibiř je bohatá zem, doopravdy bohatá, ale samotná zem je prolitá lidskou krví, tam zahynulo tisíce a tisíce lidí, to se nikde nepíše, neříká. To je všechno zakryté, to jsou naše bratia, že jak naši drží nad nimi ruku, to jsou naše bratia, to jsou vrazi nejvyššího stupňu, já říkám, toto je sibirská zem, ta je prolitá lidskou krví a lidskýma slzama, tam tisíce lidí strádalo. A tak já říkám, nikdy toto Rusám nezapomenu. No a potom už se to tak blížilo, potom byl ten 53. rok, ten Stalin umřel, tak jsme mysleli, že půjdeme už domů, že nás pustí, jo. No ale tady my jsme v republice nikoho neměli. Otec odjel do Belgie, jeho rodina se od nás distancovala, nikdy babička byla rakouská Němka, děda byl Čech a Poléno. Jo, a tak jeho sestry nám barák zebrali, prodali ho, nechali nás na ulici, jo, jak se říká. A tak my jsme tady nikoho neměli. Matku nám zastřelili, ale v republice my jsme nikoho neměli. Ale měli jsme svoju zem, o kterou jsme 19,5 roka se sestrou se každou chvilku modlili. Říkáme, Pane Bože, pomůž nám, ať se můžeme do naše rodné zemi vrátit. Víte, jak jsem bojevala o tuto zem, mám ráda svoju zem. A jsou hrdá, že jsou Čechoslováčka, ne Češka, Čechoslováčka, protože ty Slováci tež k nám patří, jo. A i když nás rozdělili, a já je počítám taky za náš národ. Protože když jsem z Ruska jela, první krok jsem stoupla na slovenskou zem, až to vám budu vypravit. No. A tak teda tím 53. Stalin umřel. Potom nastoupil malinko, potom se říkalo, že ho zastřelili, nebo co, Béry byl. No a potom nastoupil prezident Kukuřica. Jestli víte, kdo byl Kukuřica? Hruščov. Nikita Sergejevič Hruščov. On vyhlásil, že každá sovětská chazajka должна v ogrodě zasažat kukuřicu. On byl agronom, povoláním agronom. No až nastoupil ten Hruščov, už trošku to začínalo být lepší, ano. No a tak v 58. začali pouštět těch vojnoplených, no těch zajacov, jo, Rumuni, Maďaři, Bulhaři, no kromě těch Vlasovců, těch všechny postříleli, všechny, těch nahnali, tam byla taková šojna, to je stodola, a tam nahnali ty Vlasovci a ještě několik lidí tam říkali, že tam nahnali asi 200 lidí. Oni to, akurát to bylo den před Vánocama. Jak oni říkají, rožděstvo Christovo, jo, Rusy, jo. A oni to tam nahnali a polili a zapálili.
ty z Vlasovce všechny oni zaživa upálili a ještě nějaký lidé tam. Oni ani tak na Němcách se ne to, jak těch Vlasovců, oni strašně těch Ukrajinců, že oni je zradili, že by šli proti tým Rusům, jo. No tak teda, jak puštěli těch Němců, těch zajatců všechny, a potom, jak nastoupil ten Chruščov, dal polský prezident, dal ultimát polský, tomu ruskému prezidentu Chruščovu, že musí všichni Poláci být do půl roku propuštěni do vlasti, do Polska. No tak v 59. už v tým našem lágru velitě řekl, Poláci pojedí domů, že pojedou domů, tak dostali každý takovou bumágu, papír, takový výpis. A každá dolžná vypsat, vyplnit to, jaký guberně, jaký oblasti, no jak to říká, adresu, jo, odkud Polska tu adresu. Každá to vyplní a skolko jim je dětí, kolik má dětí. No ona napsala dvě Čechoslovačky. Ona řekla, já vaša mama, vy se mnou půjdete do Lodže. Ona byla z Lodže, že jim je tam barák, rodinu, že nás bere tní, že ona je teď naša mama, ona se za nás postará. No a my jsme byli šťastní, říkám, je. Ano, a teď ona tam napsala to a najednou přišel velitel lágru s tou bumágou, s tou listinou a roztrhal to a začal na ně kričat, co ty domaj, co já Čechoslováček puštěj, ne, ty jsi je dochnut. A já říkám, tovaryš plukovníka, počemu? On říká, potom, co vy Čechoslováky otevřeli vorota Hitlerovi, že Češi odevřeli vrata, ani nestřílali do Hitlera. Já říkám, tovaryš plukovník, to byla vojna, já to nepojímám, že byla válka, já že tomu nerozumím. A vy Čechoslováky, vy zradili, Sovětský sajus vás osvobodil, no teda bylo to, nepojedíte, vy budete zjist. No tak Poláci odjížděli, to víte, ona plakala, vy holubičky moja, my mamička, ty naša zlatá, neopuštěná, ty my tebe máme jenom jednu. No a tak nic se nedalo robit, odjeli Poláci. A my jsme 3 dny, jak dvě sestry v prázdném baráku byli, a ta bachařka tam byla ještě. No a potom po 3 dnech bachařka říká, vy půjdete na spodní lágr, tam těch lágrů bylo víc, tam spodní lágr. Půjdete, kde co ty Bělorusi, co jeli s náma ty 4 vagóny, že půjdeme k ním tam, že tam je hodně místa. My jsme tam přišli, oni nám tam bachařka přivedla, my jsme tam přišli a já říkám, pane bože, a kde jsou ty druzy, tam baráky už byly prázdné. A já říkám, kde jsou ty druzy, a ta jedna běloruska říká, postřílali, potravili, pomerli z hladu, že postříleli, otravili a umřeli z hladu. Postřílali, otravili a pomerli z hladu. Tak z těch 4 vagónů, můžete si představit, kolik lidí tam jelo, ze 4 vagónů, jestli tam bylo 40 lidí, to bylo moc, to bylo moc. To bylo strašně moc. Tak my jsme potom s těma Bělorusama v tým baráku bydleli, jo, byli tam Bělorusky a Ukrajinky, jo. Oni těch Ukrajinců ani dom nepuštěli, ani ty Bělorusy ještě nešli dom žádný. A pořád tam byli někteří a někteří potom odjeli, ale je moc málo, kteří byli Bělorusky už polský, víte, takový Polačky, tak těch puštěli a kteří byli právě ty Bělorusky, ještě nepuštěli, ani těch Ukrajinců taky. No a jenom jsme slyšeli, že byli hodně postřílený, potrávený, no a takový to byl. No a potom tam přišel nový velitel lágru. Tam z toho lágru nás přivedli, tam přišel nový, nějaký Trifonov a udělal schůzu. Bachaři a tak my ženský. No a říká, to kdo jeden soldát nasilňuje jednu gražďanku, já budem střílet. No, říká mi, pane bože, to bude už něco dobré. No a tak jsme říkali, no to snad. A potom gražďanky, kdo jeden soldát vás nasilňuje, přichodíte ke mně do kanceláří, já budem střílet. Konec. Tak říkám, pane bože, to nám tam pán toho člověka poslal. Doopravdy byl to člověk z Moskvy, inteligentní takový, a potom on nás jednou pozval k sobě do kanceláře. Vy Čechoslováčky, přichodíte ke mně do kanceláře, já potřebuji s váma govorit, tak jsme k němu přišli. A říkám, požádám to váš pokoj, co potřebujete. A on říká, počemu vy neujechali s Polákama? A my říkám, no ten velitel lágru nechtěl odpustit a imejte někoho v Česku, já říkám, někoho nejmím. On říká, já chorošo znám Čechoslováky a já šel, jak voják, šel Ukrajina, on důstojník je, jo. A Ukrajina,
celý Slovensko prošel a Moravu, že хорошо знаю Čechoslováky, krásná země, bohatá země, chváli se, to zachoval se k nám slušno, to teda jo. Já neznaju, co budeme s váma robit. Vy tam někoho nejmějte, no uvidíme, co bude dál. Já ještě tu je čerstvě, že je svěží, jo. Posmotríme. No a tak jsme robili dál, v kolchoze jsme robili, to víte všady. Nepotřebovali, darma se robilo, ne, v šachtě jsme robili, v závodě. Potom až on byl, tak už jsme potom i v závodě robili. No a on na závodě měl i svou kancelář, taky tam chodil. Byl to vojenský závod. To nesmím prozradit, přísahu dali, kdybych uvodevřela, tak dneska tady mě za 5 minut na dno a i tady by mělo práci, já říkal. No a tak na tým závodě jsme robili, on tam chodil taky. A říkal, jak Čechoslováčky, robota, хорошо, my říkáme, хорошо, to váš prikon. Sestra dělala v jedné dílně, já v druhé dílně, já ve výrobě, sestra otaká, když kontrolovala hotový výrobu. No a tak jedno říká, no přichodíte, já potřebuji s vámi něčeho hovořit. Tak přišli jsme k němu a říká, umíš česky písat? Já říkám, no umím. No tak napíšem prezidentovi, Antonín Novotný byl. Ale poslouchejte, to není jenom tak napsat. Tady je cenzura, vlágr jste a to nikdy nesmíte napsat, že jste vlágr. Tak a já budu diktovat, co ty dožde, já to napíšem rusky a ty to budeš písat česky. Tak já, vážený pane prezidente, jsme dvě sestry, s matkou jsme byli na práci, on diktuje to. S mámou jsme byli na robotě v Sovětském sajuzu. Máma byla těžolobolná, máma pomerla. A my dvě sestry, siroty, chodím vrátit se na svoje zemi. Rozumíte to? Polsky, jo? Hodně rozumíte. No jenom tak, ale nesmíte nikdy. To v životě, on říkal, to lágr zabudíte. Vy došli písať, co by byli v Sovětském sajuzu s mámou na robotě v Sovětském sajuzu. No a tak se to napsalo a tak to poslal. On řekl, já to pošlem, tak to poslal. Dlouho jsme čekali a potom on tak šel po fabrice a říkám, továř plukovník, přišlo što nebuď od továř prezidenta z Prahy. On říká, přišlo, přichodíte, já vám přečítám, co přišlo. No tak jsme přišli, rozumíte mě všechny trošičku, abych vám to nevzlákala, to ruštinu. Řekne babka, tady je ruský, co vám tam. No a tak přišli jsme, pozdravili ho, no posaďte se, tak posadili jsme se, on to přečítal. No děti zlatý, to, co přečítal, tak my mysleli, že šlak nástřepí, že bude po nás. Československá vláda, prezident československé vlády Antonín Novotný nám zamítl vjezd do republiky. Proč? Co jsme urobili? Nebyli jsme odsouzeni. Za 19 roku nebyli jsme odsouzeni, nikoho jsme nezabili, nikoho jsme neukradli. Kdyby nás odsoudili za to, vyvezli na Sibir, za to, že byla matka. My jsme za ní nemohli, ona taky nic neudělala. Vždyť my jsme nic neudělali. Nám zamítli vjezd do republiky. Co my jsme byli špiony, nebo co, za tuto zem. Těžce jsme strádali, bedně v noci jsme Pána Boha prosili. A ještě nás nechceli pustit do naše zemi. Tady jsem zapustila koření, tady je chcou ani pochovat. Tak jsme se sestrou tak plakali, plukovník říká, to já už nemůžu nic robit. Že vás nechočí Čechoslovácká vláda přibud. Vám ničeho nezbuvají, podepisejte bumagy, sovětský. Gráždanci, rozumíte, co to je? Jenom podepsat papír sovětský občanci. Já tu vám plukovník, ne, já Čechoslováčka, já pomrám Čechoslováčka. A on říká, ty jmeš tvrdou golu, že mám tvrdou hlavu. No vždycky Nadě říká, ty jmeš se tvrdou golovo, jo. A potom tak dál, já říkám, no tak budete v lágru dál, ničeho se nedá robit. Možná, že jednou se lágr rozpuštit a potom říká nám, ještě jednou nás zavolá, někde to prodiskovat, nebo jak, a říká, Gražďanky, Čechoslováky, já vám dávám takový poprost. Vy, když podepíšíte bumagy, sovětské gražďanství, je 30 km od lágru, komsomolci, víte, co to je komsomolci, postrojili nový gorodok, že postavili nový gorodok, postrojili.
хороші квартири. Когда вы подпишете, что будете советские граждане 24 часов, а вы с лагру венку, то я вам присягаю, что я вас пущу. 24 часов вы с лагру венку. Достанете квартиру, будете в фабрике робить, будете доставать деньги, а будете советские граждане. Уж не будете чехословацки, будете уж советские граждане. Я не. Товарищ полковнику, я чехословачка, я не могу быть советская гражданка. Як хочете, то уж на вас. Ну, так видите, а долго. Я тут твердоглава, сестра уж едно říká, Вірко, уж то подпишем, уж нам ніц іншого не збива. Вони нас пустять, я říkám, вони нам то наслібують, вони нас обаламують, я їм не вірю. A on řekl přece nám, že přísá, že doopravdy nás pustí, že nás ani do toho vorotku zaveze, ukáže kvartíry. Já říkám, no ukáže, no slovama, já mu nevěřila, víte, já jsem člověk. A já říkám, ona říká, a co bude mít? Já říkám, no budeme ještě tady, uvidím, jak to půjde dál. Teď už to násilí není, teď už dostáváme 300 gramů chleba, uvidím, jak to bude dál. No a tak to bylo dál. Potom jsme k němu přišli a tak seděl jeden pán, jo. Já říkám, plukovník, puštějte nás doma. On říká, já vás nemůžu puštět, když vám vaša vláda zamítla mě do republik. To už nejde, to musí ruská vláda, česká vláda. Já už s tím nic nemůžu robit. A ten říká, odkudova graždáně? A on říká, zprosíte ho bolšo, abyste zeptal mě, té starší, jo, té velké. Откуда вы? Я сказал, ну Брно. О, то я хорошо знаю. Я езжаю на Брно. Я езжаю на Брно на выставу. А потом мы имеем дружбу. Советский колхоз, я чешский колхоз. Я сам не видела, что там есть колхозы. Я сам водила, делала сам у седлака. Вот с этими лет до 14 сам робила у седлака. У пантаты, не у господаря сам робила. Ну а там же такие колхозы, то сам не видела. No a teda, on říká, my i my jim družbu s Nojmo, a já jsem tu stranu neznala, vůbec jsem to neznala, že on jezdí, že je týden, že je Brno a potom, že je v družbu, k těm kolchozu. No a takže, a ten s ním něco mluvil, plukovník, a co mluvil, my jsme nevěděli. No on říká, že to zkusí v tým kolchoze, jestli by nás ten kolchoz nepřijal, pokud my tady nikoho nemáme. No, jestli by nás ten kolchoz nepřijal. No a my jsme měli strach, když nám vláda zamítla, jestli by nás ten kolchoz vzal nebo nevzal, ale to bylo takový. No odjel, dlouho jsme nic neměli. Potom říkáme, to váš plukovník, přijechal předsedatel kolchoza, který govoril, že bude v Česku tam za nás. No. A on říkal, to můj bratr, předsedatel, a to byl jeho bratr, předseda kolchoza Nová Jazara, Sibirská Nová Jazara. A já říkám, no a co govorí předsedatel kolchozu? On govorí, že to hrašo všechno dogovoril, že to tady dogovoril a že oni se ozvu. 4 roky jsme čekali, můžete si to představit, 4 roky nikdo se neozval. No a plukovník říká, no už ten kolchoz vás nemůže přijet, protože to vláda zamítla. Asi tak nějak. No tak nic se nedalo robit a on říká, to, co já s váma dělám a govoru, za to by mě NKVD zatvorili, víte? On říká, smotri Čechoslovačka, já ti dám bumavu a ty budeš písat sama na ten kolchoz. Bratr mě nechal adresu toho kolchoza, jo? A tak mě diktoval, co já dopil. Pane predsedatele, kolchozu nejezere, kolchozu, jo? Kolchozu, Rusi taky neznali slovo jezere, kolchoz znali. Vážený pane, nevážný, jenom pane předsedatele kolchoza, prosíme vás, my dvě sestry v Sovětském sajuzu pracovali a matka s náma taky byla, umřela, byla těžce nemocná a nemáme v Česku nikoho. Rádi bychom se do naší domoviny, nepsala jsem do Česka, do naší domoviny, jestli byste nás nepřijali. A i v té knížce to tam ten dopis je ještě. Jestli byste nás nepřijali, my budeme v vašem kolchoze pracovat rádi v naší zemi. Takový žalostný dopis, jsme siroty a rádi se vrátíme do svoje zemi, tak a tak, jo. Ale napsala jsem to a teď on diktoval všecko, jo, to víte, cenzura, to není jenom tak. A potom jim ješ někoho znakomýho v civilu, jestli mám známýho někoho v civilu, přes láger to už nepůjde, to já s tím někoho ničeho nechoču mít.
потому что я не хочу иметь тюрьму на крку, же не хочу иметь криминал на крку. Я имею тоже семью, уже мою родину. А так я говорю, товарищ полковник, я знаю секретаршу руководителя завода Тамару Сергеевну. Ну иди за ней, а попроси, аби она то послала до Ческа. Ну адресу дал, все. Так я сам за ней пришла, сказала, Тамара Сергеевна, ее, Тамара Сергеевна, не послала бы ты, пожалуйста, тади туто бумажку до Ческа. Я не имею марку, а не имею конверт марку жилева. Марку, а конверт, ну, то до чего посла. А же имею адресу, все, але то... No, ona říká, to já nemůžem, ty jsi zaklíčeno a jak zavřena, ne, lágr to počítali, jak zavřeni. A já jsem vojna, já imeju tři děti, imeju muža, хорошу robotu, já se bojím, mě by NKVD za to zatvorilo. Já to nemůžem, a tak já se šla tak plakala, já říkala, konec, nic. A najdi to, říkám, půjdu to teď nadržet. A najednou jsem tak odešla daleko a najednou ona volá, Věro, vroď se. Abych jsem se vrátil, tak já jsem se vrátil. Já říkám, co takového tam hra. Ona, dávaj sudá, já to pošlu. Já to nikomu, a ty to nikomu nehovorí, já to tože nikomu hovorí, že to abych to nikomu neříkali. No tak to poslala, dala se mi to, tak ona to poslala. Potom jsem ji uviděla a já říkám, Tamara Sergejovna, poslala jste do Česka potichu. Já říkám, ona říkám, poslala, čekajte, co přijdět, nepřijdět, já neznaju, ale já poslala. Neznám, jak se v Česku zachovají. No a tak jsme čekali tak měsíc a něco. A najednou nás plukovník volá. Gražavničko Sváky, přichodíte do kanceláře. No tak tam v fabrice jsme šli do kanceláře. A on říká, přišly bumágy, nějaký bumágy. A přišly obály, obál takový velký, jo, ty konverty takový, no, obálky veliký. Jedna byla už vytažená, už je to prohlídnutý, pochopěně, a tím takový dva papíry, tiskopis, jo, že každý musíme každá svůj podepsat. A tady byla druhá obálka a tam byla sváteční adresa Československá republika, JDD Nový Šáždorf, Znojmo. Jo. My museli podepsat každá svůj papír, přečítat si to a my jsme to nepřečítali. My jsme to honem podepsali a honem jsme to tam strčili a poslalo se to. Už vám hned za chvilku řeknu, co to bylo. Já to vždycky pod konec a potom to i kolikrát zabudu. No a tak jsme to teda poslali. Tak jsme potom čekali. No říkáme, co to bylo. My jsme nevěděli, co jsme podepsali. Až jsme se to dozvěděli, až jsme byli tady. No, no a tak už vám to teda řeknu příjemným. A tak jsme to poslali a najednou nás plukovník potom zval. Jo, my jsme to poslali a potom až tady jsme byli, tak jsme se dozvěděli, co jsme podepsali. JZD Nový Šáždorf Znojmo, pod to podmínkou vás přijme, když podepíšete, zavážete se 10 let pracovat v JZD Nový Šáždorf, jak levná pracovní síla. No, a i kdyby my jsme to nevěděli, a i kdyby jsme to přečetli, by jsme to stejně podepsali, a i za korunu, a i taky, když jsme přijeli, byli jsme levná pracovní síla, ano, lidé vydělávali 19, 2000 a my jsme vydělali 250 korun. A však my jsme to podepsali, nic se nedá robit, co je podepsané, to je dáno, jo, jak to říct. No a teď poslouchajte, no a po těch jak ty papíry jsme podepsali, tak se to poslalo a za nějakou dobu nás zase pozval, za nějaký měsíc nebo měsíc a půl plukovník zase nás pozval a přichodíte Čechoslovačky, no tak my jsme přišli a on se tak usmíval, byl takový veselý, a říkám, tovaří takový, počemu vy jste vodně takový charoši, veselý, imejte dobrou náladu. A on říká, no jste vodně charoší den. Pro někoho, že je charoší den. A já říkám, co takového slučilo? No, charašo slučilo, a nic od nám neříkal. A potom vytáhl, na toto si stoupnu, a i když tam je motá ta hlava. A vzal ty papíry a čítal. Graždanky Čechoslováky, přišli bumágy, vy pojedíte do své krásné Čechoslováky, vy pojedíte domů.
lidé, zlaté, to slovéčko, to nikdy nezapomenu. To byl nejšťastnější den v mém životě. Ano, nejšťastnější den. My říkáme, tovarš plukovník, je to pravda? Говорите правду на говорю, правду поедите, смотрите бумаги, уж пришли, поедите. А на толик он был феровый, добрый, скорее, скорее, молим, молим. До авто сейчас едем на советскую комендатуру, на воинскую НКВД. А видите, что то есть воинская НКВД Советского Союза? То есть наивысший орган Советского Союза, то уж и над владу. To už je nad to, ten nejvyšší orgán v Sovětském Sajuzu. No a tak do auta vezl nás na tu sovětskou komendaturu NKVD. A tam jich sedělo za stolem. A to nebyli obyčejní, to byli všechno generáli, generalita takový. A to jenom, když s váma promluví, tak se vám nohy ruky klepou, jo? My tam přijeli co první. Odstříhli vlasy, teď barva oči, nos, všechno fotili tak. Otisky prstů, otisky noh, všechno, tak fotili a teprve to začal. Od jedného stolu, od jedného tam jich sedělo 15 a to ke každému a u každého podepisa. Znajete, Gražanka Čechoslováky, co vy podepisujete? Vy podepisujete bumagy, co vy nikdy govorit nebudete, co vy byli v gulaku. Pamatujte, co vy govorite, co vy zde sečas bumagy podepisujete, co vy odjíždějete pod sovětskou prísahou. Přisagaj, kdy vy to budete govorit, to už nebude gulag. A už dál. A teď jdete druhý a do druhého zase podepsat. To bylo několik podpisů. To bylo taky to, my jsme taky i na vojenském závodě robili, to bylo taky jedno. No a tak mi říkal, ne, my nikdy govorit nebudem. Spasibo, že mi pojedem domů, že pojedem domů. No a tak potom, až to končilo, tak potom plukovník, tak jdem do auta, náš plukovník Trifanov a říká, sečas pojďte do mojeho kanceláře, u mě budete bumagy, tože podepisovat. Tak jsme přišli do jeho kanceláře, tak, taky jsme podepsali papíry, všechno. A on si sedl před nás a říká, víte, co to je, když vám řekne plukovník, požalosta, víte, za to, co to je za slovo, to je milion. Milion to stálo, to slovo, uslyšet takový dobrý. Požalosta, sečas já budem govorit. Kdy vy přijedete domoj, do svoje zlotoje Čechoslováky, jak ty govoriš, já se budu říkat zlatá Čech, zlatý Českoslovák. A říkal na ní, tvoja sestra má hlavu na Paleonu. Řekl, že má hlavu na Paleonu. No a kdy vy přijedete do svoje zlatoje Čechoslováky, krásivé, krásné, mějte se хорошо, aby jsme se měli dobře. Nikdy, požalosta, víte, požalosta, negovorite, že vy byli v gulagu, zabudnite na to. Čechoslováky už budete mít хороší žizni, хорошо žizni, už nebude gulag, už bude život, хороší život. Zabudnite na gulag, to já vám govorím. A byl to doopravdy, to byl člověk. Takovýho sice jim já říkala, a i mezi Rusama byli slušné lidé. Nemůžu to házet, co Stalin byl. Tam mezi nimi jsou tak inženýry vzdělaní, taky ve závodě byli inženýry. To. A v tom závodě, kde jsem já robila, co jsem já dělala, tu slivárnu, tam byla teda slivárna a tu robotu. Já jsem víc rozuměla, jak nějaký inženýr, jak já jsem měla tu práci maličku. Když jsem přijela, já říkám, kdyby byla mladá v Česku, studuju, učím se ve slivárně robit. Tu práci, ne že jsem měla ráda, já jsem ji milovala, tu práci v té slivárně. No a tak teda říká, skorej, pojďte do skladu. Vypasovali jsme tady oblečení, no omundirování, pracovní, ne, montérky to, batinky, noha pětka, batinka, desítka, batinka, víte, co to je. A tak mi tam nám dal gazety, mi naspali gazety do toho, no a tak vyfasovali kirpič chleba, tři slané selodky, no slané ryby, tam se jenom jedli ty ryby, ne. A tak tři slanečky jsme vyfasovali a takové něčeho, takové velké chumáč. A tenkrát v Rusku nebyla bumága a všechno se balilo do gazety. Gazety. Noviny. Všechno se balí
valilo do té gazety. No jsme to vypasovali, tam je takový dřevěný kupřík. A on říká, zavtra pojedíte domů. A my říkáme, tak skoro, tovaří Bogu, již jajte skorej, ať už jste v té Česku. Takový byl dobrý, tak nám teda podal ruku, tak se s náma rozlučil. No a tak teda dal auto a dal soldáta, no, karaulního hlídače, toho bachaře, a nás vězl na ten vokzál, k tomu pojezdu, no k tomu vlaku, jak ta říká. No a dostali jsme papíry od něho a bilety jsme tam měli, bilety, to jsou ty jízdenky. No a tak nás ten voják zavezl na ten vokzál a čekali jsme chvilku, tak asi 30 minut nebo 40 minut, šel Novoirkutsk, Sibirsk, Moskva. Tak jsme nastupili, byl to dvouhlužkový, už je to s postelama, takové pěkné, už jsme se vyspali ve měkkých postelách. No a tak teda jsme jeli. Jeli jsme přes to celé Rusko, jo, až do té Moskvy jsme jeli. Přes Ural jsme jeli, Sibiř, Ural, a tam na Moskvu, jo. Přijeli jsme do Moskvy, vystoupili jsme a před nocem nám ujel Moskva, Praha. My jsme přijeli, my jsme o 5 minut přijeli, tak jsme ho sjeli. No a tak co teď, šla jsem k okýnku a říkám, skažte, pořádte, kde jde pojezd na Prahu. Ona říká, ta paní, zavtry. A já říkám, je, ona říká, imejte bilety. A já říkám, on nám ujechal, že nám ujel. A on říká, imejte bilety. Já říkám, no nevím, dávajte sudá, já dožná zakompasírovat. Víte, co to je zakompasírovat. Zavtry se voní je 7 a zavtry 8, to číslo zakompasírovat. No tak jsme jí to dali, ona to zakompasírovala, můžete na vokzále spát, tak na zemi se sedělo. Rusy toho, že tak seděli, tam plno těch chudáků, taky to víte, všechno po zemi, každý měl z pytla na zádách takový. A tak mi taky, a potom ráno jsme se na okraj, tak to je Moskvy, podívali jen ty okraje. No a potom přišel vlak, v 10 hodinách našim jsme nastoupili a jeli jsme. To už jsme jeli, vyjeli jsme z Moskvy, potom na tu Ukrajinu, jeli jsme na hlasy o Kyjev, ty stanice Kyjev, Charkov a ty stanice, a tak jsme zajeli za ten Kyjev a jak říkám, Naďo, rozbal to tam té gazeti, co nám tam ty Rusy, co nám tam dali. No a ona to rozbalila, ona to tam takový 2 kila nebo kilo, hodně toho bylo. Tak plesnivý, zelená barva, modrá barva, veškeré barvy to mělo. Ako je měch to bylo, já říkám, pane Bože, oni nám dali jet, aby my jsme se otrávili, aby jsme do té Česka nedojeli. Pane Bože, vidíš, a jak se nám stavili a že nám toto dali. A však nám to plukovník nedal, říká Naďa. Však to donesli. Já říkám, no vidíš, donesli nám ten jet. Otevři to okno, tak to otevřela, já jsem to tak vyhodě, říkám, a do svídaně. No. Až jsme byli tady rok, tím zdolmi se šli tenkrát podívat a tak to v obchodě tože, tože víte, jako v Polsku, taky to tam bylo. A já jsem se hambila té paní zeptat, co to je. A já říkám Nadě, Nadě, podívej se, my jsme to tože, také v tým vlaku měli, my jsme to vyhodili z toho okna. A ona říká, a to asi nebylo to, a já říká, ale bylo. Já tak půjdem zeptat, ona říká, a nechoď. A tak jsem se trochu hambila, šla jsem. A říká, paní, prosím, a co to je? A ona mě říká, to je sýr. A já říkám, a to se jí? No pravda, že se to jí. No a tak vidíte, už jsou tady tolik nás let, už 50 nebo 40, a ještě jsem to nejedla. Ono je to dost drahé, víte, ale já na to nemám. To je toho mého moderního důchodu, co mám, kterou tisíc a nemůžu na takovej drahé syra, já ho nemusím, je to strašné na podívání, já bych ho ani nejedla, ale přísním doma to jabloško uvařené. No a tak se vám zapomněl, to jsme jeli přes tu Ukrajinu, už jsme přijeli do Čopu, tam v Čopu taky prohlí všechny ty papíry, no a tam byla taková brána, puštěli po 10, jo, k tomu pojedu, tam na té hranici, na té ukrajinské. Jak se ty papíry prohlížejí. No a teď se ta bránka zavřela a on nás teď nepustil, jo. A až ty prošli a jsme čekali a já mu říkal, po čemu nás nepuštějte? A on říká, ještě nepřišlo z Moskvy. A my jsme mysleli, co nepřišlo z Moskvy, nerozuměli jsme. A potom za nějakých 5 minut otevřela se, to se automaticky od něco zmáčknulo, se to otevřelo a jdi tě do toho pojezda, že už můžeme jít.
tak jsme šli, no my jsme nerozuměli, šli jsme a teď bylo междohraniční pásmo, jak se říká. A teď už jsme přijeli na tu Slovensko, Čírna na Tiso, jo? No a tam jsme stáli. A teď se už přišla pohraniční stráže, ukrajinská, jo? A přišel ten Ukrajinec a umluvil ruský taky a i slovenský, jo? A tak na nás mluvil teda česky, no tak slovenský. No a ty papíry, my jsme dali papíry, všechno. A já říkám, prosím vás, můžeme vystoupit, nadechnout? On říká, můžete, 4 hodiny tady stojíme. A já říkám, proč tak dlouho? No v Rusku je širokokolejka, tady u nás je úzkokolejka, podvozky se sužují a to není jenom hop, to se dlouho dělá. My se podvozky sužují, protože je úzkokolejka. No ale potom musíme čekat, no, ty papíry vidět, čekat, až přijde na vás z Moskvy avizo. Vidíte, nás ještě ta NKVD až dostavuje Prahy, nás doprovod. Až dá Moskva avizo, že můžete dál, tak pojedete. A já říkám, a když přijde z Moskvy, ne, tak pojedete zpátky. Já říkám, a to ani neříkejte, že zpátky už nikdo nedostane. Já budu utíkat po Slovensku, ať mě do zástřílejí. Já říkám, ale zpátky už mě nikdo nedostane, ať mě střílejí do zástřílejí. To mě nevadí, já říkám, ale zpátky už ne. On říká, možná, že to bude dobré, tak uvidíme. No a potom přišel už za usměj. Jo, a my jsme vystoupili ze sestrou, my jsme co vystoupili z toho vlaku, tak nadechli. A co jsme prvé urobili? Klikli jsme na tu zem Československo, to je naša země. A my jsme ji políbili. A té hlíny sestra tak nahrabala, plnou kapsu nahrabala. A my jsme tu zem políbili a tam tomu jsme řekli, pane Bože, tobě děkujeme. Ano, nestydím se, že jsem políbila tu zem našu, je to naša zem. A proto si Slovensko pořád mám, že to naša zem. První moja noha stoupila na československou zem. A proto to Slovensko je tady, jak všichni. A tady mám Poláci, tady mám našu zem. Moje srdéčko je rozdělené. No a potom přišel a pojedíte, přišlo už pojedíte, dal nám papíry. A když moja sestra před 2 letama umřela, my jsme každá v krabičce, potom do krabičky jsme si tu hlínu dali, já ji mám do dneška. Až Naďa umřela, tak já jsem ji do truhly dala, já říkám, Nadinka, já mám tě nož. Protože jste měla jenom ji. A říkám, já ti dávám tu našu zem, ať ti hřeje v tým zemičku. Odpustíte mě to, já už to nemůžu, těžko se mi to vypráví. A já říkám dětem, až já umřu, tak mě to taky dáte do té truhly. Protože to chcou, bych to měla tam. No a potom, když jsme přijeli do té Prahy, tak nás tam hodně čekalo. První nás posadili do auta, vezli nás na tu korunovačí. Té korunovačí na ten sovětský konzulát nás vezli. Jo. Přijel pro nás z konzulátu a vezli nás na tu korunovačí na ten sovětský konzulát. My jsme nevěděli, kam nás vezou, co. Že do kanceláři jsme přišli tam. Hned jsme zase otisky prstů, zase fotili. Podepisať, pomůžu říkat, znajete, co vy podepisujete, gražďanky Čechoslováci, znajete, co vy podepisujete, jaký bumáním, říkám, no znajete, já důmaj, co vy znajete. A my říkáme, no znajem, a říkám, hrašo, spasíbo, no a tak jsme to podepsali, opotili, otisky, zase všechno potom nás vyvedli ven a tam už čekalo z ministerstva, na autě bylo napsáno ministerstvo, jaký, já už nevím. Tak nás posadila, vezli nás na české ministerstvo, tam nám zase papíry zapisovali a potom nás ubytovali pod hradem takovým penzionu, tam jsme 4 dní byli a tam byla důle restaurace, tam jsme se i stravovali, jídlo nám dávali všechno, dávali svačiny a snídaně a oběd, večeře a potom tak za 4 dny zase přijeli z ministerstva, tak hop do auta, jedete na nádraží, už jedete domů. Tak nás vedli tam v Praze na nádraží a vlak nás posadili
šel Praha, Znojmo. A už jsme jeli na to Znojmo. Teď jsme do toho kolchozu jeli, jo. A tam už na nás v tým Znojmě čekali předseda kolchozu, toho jednoho toho kolchozu, jo. A předseda okresního výběru a všechno ty, jak to jste tady, já jsem to před válkou neznala, co je to ty druzí, nebo jak to říkáte, ty soudruzí, jo, já tomu říkám ty druzí, ty druzí, jo. No. To byli ty druzí, já říkám, co to je za slovo, ty druzí. No, že to tak, no, tak to tak bylo, no. A tak nám ty druzí brali a vezli do té dědiny tam, do toho kolchozu, předseda JZD, jo, toho kolchozu. No a tak, takový barát, velký vrat, sedlák veliký, já říkám, Naďo, podívej se, já jsem do 7 let, do 14 robila pantáty u hospodáře, já říkám, asi budeme zase u nějakého pantáty robit, dívaj se, to nějaký velký sedlák tady je. No a tak nám zavedl ten předseda toho kolchozu na tu stranu, na té straně hospodář bydlel tady, taková předsínka, taková kuchyňka, taková místnost, byly tam železný postele takové. Jo, říkám, je, budeme to tady mě pěkný, takový harmarik, mě tam měli. No tak a říká nám předseda toho kolchozu, že ráno přijde agronom a že už půjdeme do práce, že jsme si asi odpočli. Říkám, no jo, půjdeme ráno do práce. Tak přišel ráno agronom, posadil na plach potek a nám tam říkali rusačky. Oni nikdo tam nevěděli, ani ten kolchoz. Oni viděli, že jsme z Ruska, ale ne z Lager. Oni věděli, mě všichni mysleli, že my jsme rusačky, rozumíte? A tak a oni nikdo nevěděl. A my jsme to taky prozradit nemohli, protože jsme se báli, to víte, že jo, ne, to bylo nejenom tak. A tak teda, tak rusačky, šup do auta, já vás zavedu na pole, ukážu, co budete robit. Znojmo, tam se vyrábí hodně zelenina, ne, tam fruta ohromná. Tak nám ukázala papriky, trhali rajčata, cibulu, víte, co všechno do bědy dával. Šoféra na auto, ženy šli v poledni na oběd a my kam, tam půjdeme doma, už nic nemáme, chleba jsme pojedli a taky jsme to neměli tady na růžích ustanovojeno. Ojo, naplakali jsme se, taky ten první rok jsme se hladem taky nacíděli. Bylo to takové, a i plíli plát, rusačky, oni jo, v těch monterkách, ani si z Ruska nedovezli oblečení, víte, taky to bylo takové. A Naďka říká, Jirko, o toto my jsme Pána Boha prosili, já říkám, buď ticho, počkej, trp, uvidí, že se budeme mít dobře, Pán Bůh nás neopustí, já říkám, víte, ta víra, je strašně víra, já jsem od malička strašně věřící a ta víra mě drží, ta se mnou půjde až do hrobu a to já za to nemůžem, že já mám takovou silnou víru, že toho, ten furt okolo mě, je, on mě pořád za ruku drží a já mu děkuji. Ale Petrovi jsem řekla, ať bránu neotvírá, že už ještě tam nechcem. A to ještě chvilku nechal, zavřené. No a tak teda, jo, tak jsme teda na tom poli byli. A my jsme poledně tím šoférám nakládali ty bedinky. A potom ten jeden druhý mu říká, co ty rusačky nejdu domů. A najít si, ženy tečně najít, a my co kam půjdeme. Tak tam taky nic nemě. Tam se hryzli ty papriky a ty rajčata, jo. No a ty šoféři říká, pojďte sem, tady každý nám tu svačinu svoji rozdělil, vidíte. A ten jeden měl tu manželku, že tam dělá ředitelka materské školky a školy a ty vyvařovny něco. Říkal, no manželce, co takové, všechny zavázali se to, jezdí ty rusačky přijat, tak jich mají okrmit, robí ho tady a někdo jim kuště chleba nedá, tak a tak. No tak takový to bylo, on potom to řekl doma a ona na předsedy, že jak tak, že se o nás nestarají, jenom do práce nás honí, ani, že hryžím papriky a rajčata, no bylo to takový všechny, no. My jsme do kanceláře nešli, neřekli jsme nic, báli jsme se, to víte, říkáme, bojíme se něco říct taky a takový to bylo. No a tak to takový to, někdo nám dal ten kůště chleba. A potom jednou jsme přišli z práce a už byl barák zavřený. Zámek takový, my zabuchali a teď nic, pan táta vystrčil z okna hlavu a křičí, táníte pryč, rusáčky, já vás nepustím, já jsem, komunisti mě zavřeli, 5 let jsem seděl v kriminále, zebrali mě hospodářství dobytek,
syna mě v kriminále zamordovali a tady Rusu mě nasažali do mýho baráku. Já nikoho nepustím. Ano, on byl v pravu. Byla to jeho chalupa, jeho... No a co ty komunisti, můžou jim to zebrat? Ten předseda toho kolchozu, to byl pán, nebo co tomu nepatřilo, jo? On sám měl s nima domluvit, dohodnout, jestli on je nás puštěl, nebo ne. No a tak teda nepustil nás. On byl v pravu, já bych sem... To, že dneska taky bych nikoho nepustila do své chalupky, no. Tak... Nic nám nezbývalo, už byl večer, tak jsme sedli tak pod okna, tak jsme seděli. A kam do ženy brzy ráno na vesnici? Do Kravina, dojít. Některý na kole jedu, některý pěši do. Je rusačky, co spíte venku, je vám teplo, nebo co? A my říkáme, ne, a tam hodně Slováku, víte, oni tam, ty, tam je Rakousko, hned jeden kilometr z Nojmu, jo. Oni těch Rakušáků povyhnali, že prej košťatama vyhnali. A šli na Slovensko, celé rodiny na Vyhodnou a obsadili to, hodně tam Slováku byl. No a ta Burova říká, a co tady spíte, rusačky? No já jsem jí to vyprávěla, co a jak, tak ona přišla do Kravina, to víte, a tomu zaotechniku pro předsedy a jeli pro policajti. Tři auta přijelo policajtu, na dva staré lidé, on je přivezl a to z toho, to je jak když něco ty obrněný, ty policajti, oni přijeli tolik policajtů na dva staré lidé. No a tak to víte, začal předseda jet po kolchozu JZD, začal křičet na ní, že to oni mají právo, že to už patří JZD, že už to není jejich. Tak vidíte, jaký to bylo, to já jsem tomu nerozuměl, my jsme tady nebyli tolik následků, jsme nevěděli, že to patří u JZD, že je tomu pánu. No a taky se nedalo nic robit a přišel ten agronom a říkal, rusačky, ale musíte jít do práce, i když jste venku spali, já jsem slyšel, no já vás na půli potřebuju, vidíte, jak to bylo. Tak jsme šli zase do té práce, no tak jsme robili a to. Potom už ta ředitelka té mateřské školky přišla za náma na poli, ten manžel, byl šofér její, vzali už auta a přišla a říká, rusačky, poslouchejte, jak půjdete z práce, tak ve školy, za dveřima budou ešuse a tam budete mít jídlo uvařené a budete tam mít i chleba a i jídlo všechny. A já už jsem to tomu předsedovi, tomu Karlovi všechno vymlátila, že co se nikdo o nich o vás nestará, jenom o práci se starají. Tak ona nám teda pomohla. Tak, no. Potom, až jsme přišli z práce, po těch policajtách, už pan táta měl otevřené, no oni ten zámek otrubili, jo, všecko, bylo otevřené, tak mi potichu šup tam na našu stranu a bylo okno na dvor, tam oni tam měli kozečky a je kachničky, chodili slépky, to víte, a to je něco pro mě, já u sedláka robila. Já říkám, Naďu, dívej se, oni mají tady, je to taky nějaké malé, on pan táta tam mají. Pojď, uklidíme jim to tam, zametem na tím dvoře, ona bude se zlobit, až kvát se zlobit, pojď, jdeme. Tak jsme šli na dvoře, zamety do koleček, tam ten ohnojí byl vybalil, kozečky zahnali do chlévečka, zavřeli. A potichu zpátky do té naše jízby. A najednou někdo klepe, a ona, paní máma, ruka, taková malička byla, tak se jí ruka třepala a měla takový litrový hrnec a tam měla mléko, jo. A na tím kus chleba je. Yeah. A říká, tak podívejte se, rusačky, tady se najeste a já vám děkuji, že jste nám pomohli, ale u nás bývat nemůžete. A já říkám, proč, paní mámo? No víte, oni lidé vypráví, že vy jste ty rusačky a že vy nás v noci zabijete a ukradete. A já říkám, paní mámo, však my nejsme rusky, my jsme moravačky, češky. A však já tomu mimo starému vyprávím, že ta velká furt mluví česky a ta malá furt jí odpovídá rusky. Tak která je ruská, ta velká nebo ta malá? No a já teď půjdem tomu mimo starému povyprávím, že vy jste moravačky. Tak za chvilku pan táta přišel, vy jste z Moravy? Já říkám, no pravda, my jsme od Brna, Slatina, to je 3 kilometry, no to už je patří teď ne k Brnu. On říká, pravda, já říkám, no pravda. Proto tak pěkně mluvíš na ty moravské a ta malá furt rusky. Já říkám, ona se hodně naučila, ona byla malá,
hodně tu ruštinu pochytila, já na ní česky, ona na mě pořád rusky. Říkám, už se zpátky umím česky, já říkám, no, dlouho jí to trvalo, než ona se zase naučila po to česky. No a tak to bylo, tak on říkal, tak když jste Moravečky, tak už u nás můžete zůstat, tak nás nechali. My jsme si tu cestu k tým lidem udělali, my jsme jim pomáhali tým ogorodě, no, ogorodě, zahradě, ve chlebě, všechno, a oni nám také jídlo dávali a potom jim jsme trochu dostávali. No a potom furt jsme tak chodili v těch monterkách a tam ty lidé nám říkali, co chodíte furt v těch monterkách? A proč si něco nekoupíte, nebo tak, já říkám, však my ještě nemáme. A oni říkali, však dneska už bude výplata. Tak jak ráno přinesl každému obálku, dal nám obálku a tam bylo 250 korun. A ta Gurova říká, na kraju vesnice toho Šádorfu, že je velký obchod takový vetešnice. No, nerozumím, co to je vetešnice. Tam je všechno za babku. Jděte tam po práci a kupte si tam něco, ta Slověna nám, ta paní Gurova řekla. Tak my končili prácu a říkáme si, to je sobota, volna a už jsme tady ještě v kostele dávno nebyli, už musíme do kostela. A ta paní Gurova byla hodně pobožná a ona nám to tam v kostele zařídila. Velebný pane, přijdou dvě rusačky a jsou pobožní, tak se jim velebný pane věnujte. No a tak jsme šli do toho obchodu a tam jsme přišli a tam byl takový pult velký a tam bylo podprstenky černé, takový gaťky s rozpárkou, však víte, komu patřila ty rozpárky, že to nebyli. My jsme se to potom dozvěděli, že to není ženské, ale nám to bylo jedno, my jsme neměli, my jsme brali všechno. Však jsme se ho zeptali, kolik to stojí, podprstenka černá korunu, gatičky 5 korun. A sestra říkala, kolik ty, skolko ty, já říkám 5 korun, a ona taky. Tak jsme si nabrali toto, teď jdíte tam, jsou bodky v krabicách, oměřajte se, tak jsme oměřali, laciné to bylo, a tak vysely šaty. A takových krásných, květovaný a puntičkovaný. A mi říká, kámen, pan táto, a kolik stojí o ty krásné šatičky? Však jste u mě tolik nakoupili, tak vám je na po 10 korunách. No, říkám, tak to není drahé. Ještě nám zbyde na chleba a i na cukr, aby jsme si koupili něco. A tak říkám, já tady ty a sestra tam ty. No tak on takovou hůlku měl, takovým hákem, pěkně to udělal. Nám všechno zabalil, ty gatičky, podprstenečky, botičičky a dal nám takovou hadrovou tašku a ještě říká, tady vám dávám to za žvéka, to budete žvékat, jo? A říkal, a co to je, tak jídlo, nebo to? No to se, on nám řekl, že se to žvéká. Tak my jsme neviděli, že to ty žvéka byly. A ještě nám dal 2 lézátka. A to je sladké, říká. No tak jo, my jsme mu poděkovali, odešli jsme. No a tak jsme to taky potom, a i to dlouho jsme to žvékali, to je. Potom jsme se dozvěděli, že jste to ty žvékandy, jako toto říkali, ale to jsme věděli, co to je. No a tak teda jsme přišli domů, a paní mámě se šli pomáhat a dovolili něco a dala nám lavor. Víte, co to je lavor? A takhle žbány, aby jsme si šli pod studňu vodu a vařit, že si můžeme ohřát. A i, ano, tak říkáme, zítra je sobota. Ráno, že vstaneme, že půjdeme do kostelička, už máme oblečení krásné, že se vyparádíme a půjdeme do kostela. A on přišel a gradu. No, rusačky, nebude zítra volno, budou ty jenom ženy, oni mají doma děti, musí ho vyprat, musí ho upéct něco, mají rodiny. A vy nikoho nemáte, vy nepotřebujete ani péct, ani uvařit a musíte jít do roboty. Já potřebuji lidi do fruty zeleninu, tak jsme museli jít do práce. To víte, nemůžete jste povinné, jste 10 let zavázal jste se, ne? No tak jsme šli ještě tu sobotu, jsme odrobili, přišli jsme z práce, ještě jsme pomáhali, potom jsme ráno vstali, umýli jsme se a jsme teď vyparádili podprstenečky, gatičky, botičky, šatičky, jsme vyšli z toho baráku. A na té dědině, v tím Šaldorfu, a potom oni jsou dvě dědiny, Šaldorf a Sedlešovice, ono to spojené, víte?
No a ty lidé, jak se všichni na nás dívali, a Naďka mě říká, Věrko, a co ty lidé se tam na nás dívají? Já říkám, máme napsané rusačky, víš, tak nás neviděli, neznají nás asi. Tak se tak na nás dívají. Já říkám, pojď, nedívej se, co máš toho. A tak jsme vyšli teda z toho Šádorce a Sedlešovic a na hlavní silnici, to je ta Znojemská silnice, to je hlavní Vídeňská, to je Vídeňská, protože hned za vrata mají ta Vídeň, to Rakousko, tak to hlavní silnice je Znojemně Vídeňská. Tak my po té Vídeňské na kopec šli a tak co vedle na té Vídeňské jsou sami obchody. A ty lidé, všetky z těch obchodů, asi jeden šel, řekl jim, že jdou rusačky nebo co, já to nemůžu do dneška pochopit proč, ale už vím proč. No a tak všichni vyšli a tak se na nás dívali. Já říkám, pane Bože, tady není něco dobré, jo. Proč se ty lidé tak nás dívají. Sestra říká, podívej se ty lidé. Já říkám, no tak co jdem, tam je už vidět kostel, já říkám, podívej se. Tak jsme přišli do toho kostela a ty lidé všechny stali, tak jak vy jste všichni stali, a taky se na nás tak dívali. A přišli velebný pán a říkali, podívejte se, posaďte se, já nemám času s váma vyprávět, a to končí, já za vámi přijdem a neodcházejte, buďte tady. A on nám řekl děvčata. To byl první člověk, který nám řekl děvčata. No a čekajte, ty rozky, čekajte, no čekajte na mě. A tak a neodcházejte, a tak mi říkám, ano, velebný pane. No tak začala mša, pomše svaté, přišli velebný pán a první slovo já. Velebný pane, pro Boha, proč ti lidé, teď vám to stol, zase si stoupnu, proč ti lidé se tak na nás dívají? A velebný pán praví, děvčata, vy jste přišli v nočních košilích. A představte si, jaký jsem měla šaty a jinou jsem neměla vidět, to jsem měla zakrytý ty bodky. Tady taková maša se vzbudala, sestra měla takový barhánky krásné, takový šaty a já říkám, velebný pane, to snad není pravda, že lidé v takových šatech chodí spať. Já říkám, já vím, paní máma měla z takového plášť na košili dlouhou, taková dlouhá. A však já taky. On říká, tady se v tým nechodí, v tým se tady spává. A když tady dívám teď já na tu telku, já vám budu vyprávět. A ty Brity v té Praze však taky mají takové, a lidé se na ně dívají, ty jsem Brity, nebo jak jim robí, A oni mají ještě s výstřihem, my jsme to měli zadělané. Tak vidíte, takový to bylo. A já říkám, velebný pane, to nám není do... A my už nic jiného nemáme, my jsme si to koupili, ale to máme na oblečení. A říkám, a my příští týden zase ten přijme, on pro Boha děti ne. Ty muši nechoďte, ty lidé, proto se tak na vás dívá. Já mám ty ovečky, ty svoje ovečky, já o nich poprosím a já vám to došel do dovezu v autě. Já vyprosím nějaké věci, já vám dovezem hodně věci. Říkáme, no velebný pane, a jsou to takový krásný šaty, a tak se nám to líbí. Já říkám, takový krásný, no. Víte, když jste se vdávala, i to jsem do výbavy donesla, a i ty gáčky jsem si donesla. Ale jedno na to manžel něco robila, tam to naše. A kde jsi to vzala, ty pánské kalhotky? Já říkám, a jaký pánské, však to jsou dámské. Já jsem si to koupila, já jsem to nosila, i si to nosila. A měla jsem hodný obr, že jo, jenomže umřel. Byli jsme spolu těch přes 20 let. Byl pobožný, hodně hodný. By on viděl, že jsem byla v Rusku, ale neviděl, že jsem byla v Gulaku. Ani svýmu manželovi jsem to neřekla, ani svým dětem jsem to neřekla. Moje děti se to dozvěděli až 2005, až jsem byla poprvé v České televizi. A můj manžel viděl, že jsem byla v Rusku a dál ne. Já říkám, víc se mě neptej. A jednou se mě zeptal, proč tak chodíš často do toho Brna na tu sovětskou konzulát, tam na ten konzulát. Já říkám, a ještě tak jsem potřebovala něco vyřídit, a i na tu Leníku, jsem chodila na to NKVD, tak jo, do 74. roku. Jo.
No a tak to tak bylo, no tak toho mýho manžela jsem tím Znojmě poznala. On tam byl na brigádě a chodil jezdit pomáhat na ty brigády, tam s kombajnem. A já jsem v Rusku taky robila, to knížku, že to je, taky jsem na kombajnu robila. A než jsem se naučila, tak ta kombajnerka mě třikrát rozbila nos. Až mě hodně teklo té červeny, tak potom jsem se to naučil. Říkám, pane, už jak však nejsem taková blbá, bych jsem se to už mě tolikrát to vyprávila, než ty přišla suka, ty nepojímáš to, já ti govoru, ty dolžna tak robí, a ne tu glínu brát, ty dolžna kolos brát. A já jsem brala hlínu, to již jsem se zajela na brata. A já říkám, no však tady nic není, kde ty klasy, to byl jeden klas v Leningrádě, druhý v Stalin. A třetí v Moskvě. To bych šla srpo, to srpem jsem uměla. Srpo bych šla, tak bych to užala. Tak tam bylo 10 hektarů, tam na té Sibiri rostl oves, které by oni ho potřebovali pro ty lidi na krmení a žito. Nic jiného se to tam, ale zelí se tam rodilo. No ta kapusta, ta kartoška, to taky se tam rodilo. No a tak teda jsem se dívala na ten kombajn, a ten kombajner říká, a co, líbí se ti? A jak já ho trošku znám, ale je to tady vylepšeno. Ty naši Češi mají dobrou hlavu. V Rusku to vytřepávalo, tu slámu to řezalo hned a tak rozřepávalo jak na hnojivo. A vydělá ty balíky, že už to šlo balíkama tady. No a tak něco začalo takový, každý, že vždycky se mnou tak měl chvilku, tak vždycky za náma přišel, bavil se s náma. A nevím, do které se zalubil, jestli do Nadí nebo do mě, já nevím. Začal za námi chodit, jo. A potom říká, kde bydlíme, tak a tak. A potom už mu končila brigáda, jestli může za náma přijet. A říká, no tak když chcete, tak jo, on za náma začal jezdit. A tak za naším barákem kousek dál byl křížek, jo. A tak u toho křížku a obě jsme chodili. A tak on neviděl asi, kterou ty bude. Nadí oni nebo mě. A potom on mě vypráví, říká, víš co, přijdi zítra a přijdi příště sama, bez té sestry. A já říkám, já jim nemůžu doma samo nechat, jí bude smutno. On říká, ale já ti potřebuji něco říct, no. A tak já potom Nadě říká, Nadě, teda zůstaň doma, no a já budu doma, říká, tak jo. No a potom on mě řekl, že by se rád oženil, že by mě rád zavezl a i sestru vezme, že přijede s kamarádem autem a že nás vezme do těch odrovích, kde já teď bydlím, že ukáže, jaký má barák, že by se rád na mě oženil. No tak nás potom vzal do auta, přijel s kamarádem a potom byla svatba. No už jsme se vzali. No, tam ještě šla jsem zase do toho obchodu, koupila jsem si za 50 korun kostýmek, ty knížce, to je ta fotka. Byl to pěkný kostým za 50 korun, za 15 korun třevice, za 7 korun prstýnek, hračkání. A tak jsme se zesabášili, no a tak co, bylo to dobré. A byli jsme na té vesnice u něho svatbu, u něho té chalupce, a přišel předsedatel toho kolchozu, toho našeho tam, no to jezdere, já pod kolchozu. No a přišla ta vláda tam, jak se říká, a tam ta naša jediná byla Volínská, Volínské Češi. Tam byla Svobodová armáda. Oni byli v armádě Svobodové, že oni zvítězili, tak oni to tam vyhnali těch Němcov, víte, a tam to zebrali, ty chalupy, každý. Ty dobytek měli, ty pola vzali, oni taky ze začátku říkali, že hospodářili, potom šli do toho kolchozu. A oni někteří nechtěli do kolchozu jít, jo. A tak to tam byla volnická dědina, jak se říká. No a každá žena na svatbu donesla koláče, každý byl zvědavý, Vašek si přivedl Rusko, že? To víte. A taková to byla, jeden na harmoniku, druhý na gitaru, a taková to byla vesnická svatbička. Bylo to pěkné, malé, ale pěkné. A ten, co hrál na tu harmoniku, ten se zalubil do moje sestry. A už to bylo, vidíte. A šel do toho Znojma za něj. A tam se zasrbášil a už přišel a předsedovi a žádných 250 korun. Kolik zarobil druzí, tolik moja žena. A bylo to. A ještě u těch gůru žili a potom tam postavili bytovku. A tak jim dávali bytovku, ale on byl vyučený sládek, víte. A měl v Brně žádost,
pivovaře, až bude volné místo, že oni se ozvu a vezmou. A tak asi 3 roky tam Naďa ještě žila potom po mně a potom ho zavolali do toho Brna a od toho pivovaru dostali být a už tam nastěhovali do Brna. Tak Naďa už byla v Brně a já jsem byla na té vesnice. Naďa se narodila dcerka Jana a vyučila se holičkou. A ostříhala Itala a on za půl roku se pro ní přijel z toho Itálie a zebral Nadinu dceru do Itálie. Tak Nadia měla dceru v Itálii. A ona hodně žila v Itálii, ona byla těžce dost nemocná. A měla rakovinu tlustýho střeva. Nadia měla ty vývody takový. A on je v Itálii, ten její manžel měl velkou restauraci. A ona měla tam Nadina sestra to kadeřnictví a pedikuru, víte, a Nadia jim tam postele převlíkala a měla tam svoji 2 místnosti a strašně se o ní teď pěkně staral. No a potom přijela jsem do Brna něco tu kvartíru vyměnit, tady ještě manžela měla má v Brně, ještě je živý. No a tak vyměnili by z 3 pokojové na 1 pokojové, ona všecko chudérka zařídila. A ta metastáza se rozlezla a týden byla v nemocnici a umřela. No tak už jsem někoho neděla. A já mám 2 syny, jeden je se mnou, je taky nemocný, je teda má tu leukemii, ale trochu zaléčeno, že dostala tu kostní dřeň, trochu je to lepší, už nemá to chemo, ale zase má takový prášky, 2x v měsícu ho vozí na tu, onkologii, jo, a tam něco s krví robí, někdy tam je den, 2, podle toho, jak to krví má, na někdy aj týden je tam, podle toho, jak, ale má drahý prášky, ty léky drahý, to chodí ze Švýcarska jenom, a na to ta pojišťovna nedává ani haléř, to máte jedna ta krabička a on pokaždý potřebuje 2 až 3 krabičky, víte, to je 2200 stojí jedna. A když mám je 3 krabičky, tak on akorát ten důchod svůj dá na to. Takže já taky tu vypomoc mu dávám. To víte, doma brambory si zasažají, okurky, já mám potom vyvařenou, zavařuju, prodávám. Tam firmě v okurky prodávám. Tak se živím, no, ale pánu zaplat za to. Jsme doma, jsou doma, já říkám. To je všechno. A ten druhý syn, ten je šofér, povolání automechanik a má 3 syny, 3 vnuky mám. No a má manželku dobrou, oženil se dobře. No a bydlí v Moravských Budějovicích, jezdil 20 let, před 20 let autobusem a začali špatně platit. A chodil do jiné firmy, má kamaráda druhé firmy ředitele, kde mají ty cisterny takové kulaté. A ten mu furt říká, ten Lojzik, Mírku, pojď ke mně, nech ten auto, už tam nic nevyděláváte. No a tak už za 15 000 říká, já nebudu o 3 hodinách vstávat a jde víc je Praha. Tak říká, já to nechám. A přišel ze žádostí, že už toho nechá. Ty ho nechtěli pustit, to víte, šofér byl dobrý. A on říká, ne, odejdu. Odešel tam a udělal dobře. Už má přece víc toho výdělku a je to lepší. Tak už jezdí to cisterno. Tady po republice a i do Švýcarska jezdí, do Holandska jezdí, přijíždějí 2. A tak je ti po republice jedí. Tak mám teda 3 vnuky. Jeden už vystudoval průmyslovo to elektrotechniky. Jo. A je vyprodukovaný. Na Morách Dukovány, to je tam blízko Budějovic, Moravský Dukovány. Jak končil, že byl dobré učení, tak ho hned zebrali do těch Dukován. A on si ještě dál dělal, aby byl po té atomové energii, co tam ještě dálkově studuje. A ten druhý, ten starší, teď už za 2 měsíce, jak to bude ta, budou dělat ty atestaci, nebo on je tím dělal tu advokátem, on je tu právnickou fakultu dělal, já to tomu moc nerozumím. Já mám vyšší vzdělání, 4 třídy, 5. třídu, 1 den. No a tak mě říká po telefonu. A potom, já jsem měla minulý týden ty narozky, tak oni přijížděli
A říká, babičko, musíš tam být. A já říkám, Mirečku, nebudu tam. Máš maminku, má do pěknou tatínka, co já, stará babka, tam ještě takovýma kvítečkama budu. A já říkám, já přijdem, až se bude ženit. Však se budu ženit. Až to udělám 9.9. a to už nikam nevandruji. To už přijdeš ke mně na tu svatbu. A já říkám, však se musíš oženit, však už máš tu malou Karolínku. A ta jeho už končila, je profesorka na gymnáziu, ona učí už, je profesorka. A mají už malou Karolínku. Však říkám, musíš se ženit, však už máš tu malou. A říká, babička, jak to udělám, 9.9. se budu ženit. Tak mám takový vnuky, no. A jak říkám, a tak vám tady všem přeju hodně zdraví. A ty mladým, je tady málo těch mladých, co se učí. A já říkám, mladí lidé, a i ty seš ještě mladé, vy jste mladá, tady paní je mladá, všichni jste mladí, všichni máte rodiče. Tak jim děkujte, že je máte, že vám pomáhají, že vždycky to srdce od těch rodičů tu lásku máte. A vždycky se máte kam vracet, a i když jste už ženaté, vždycky přijdete k té mamince, k té babičce, vždycky ten kůště chleba, tu polévačku nebo tu buchtičku máte. Toho si děti silno važte, to je dar, to je od Pána Boha dar, to je božský dar, ta láska od těch rodičů. Ano, děti toho si važte. A ty, co studují, ty musí od těch profesorů jim děkovat, že jim dávají to vzdělání. S nich bude jeden bude prezident, Zeman půjde do důchodu. A ta Němcová též půjde. To bude naše nějaká mladá studentka, to přebere, to se vystuduje. A to je vaša země, to je vaša, vy jste mladí, vy jste rozkvět, toto patří vám lidé. A nedávajte to nikomu, žádný muslimu, to patří vám, to je naša země. A za to děkujte Pánu Bohu, že můžete v takové krásné zemi žít a vaště si naša země krásná. Proč lidé ježdějí tam na ty písky, tomu moři, tam se opalují a potom přijedla tu nemocí, je ta chůža nemocná. Proč nejedou tady? Povíkajte se tady, kolik máte takový krásný hory, lesy, na Valašsku, všady, na Slovensku, krásný Tatry, všechno. Naša země Československá je krásná a to je naša země, ne tam ty moři, to moře člápat se tam, je to tam kůše. Já říkám, to není dobrá voda, pálí to tam soli a moře, nemám ráda. A tak já říkám, přeju vám všem hodně zdraví a Bohu stanu.